Dobrý den, je tady Foodcast a společně se mnou jako obvykle parťák, jako podaný Kubo, čau. Ahoj a dobrý den. A dneska před ligou, před startem jarní části Fortuna ligy, jsme si pozvali hosta, vzácného hosta, kterého znáte z televize. Možná nevíte úplně, jak jako vypadá, ale slyšíte ho denodenně. Velký fanoušek Sparty, hokejové i fotbalové, Bohdan Tůma. Bohdane, ahoj. Ahoj kluci, dobrý den. Díky, že jsi přišel, že jsi přijal naše pozvání a jsme natěšení na ten dnešní díl, protože tuším, že by mohl být hodně funny a zábavný. Nevím proč, mám takový jako signál, takový jako šimrání. Já vím. Ty jde o to, kde máš to šimrání. Už to začíná. Jo, here we go. No já jsem taky rád, Bohdane, že jsi přijal naše pozvání, že nás obohatíš svými názory. Ty jsi samozřejmě velký fanoušek Sparty a k tý se samozřejmě dneska také dostaneme vzhledem tomu, že, jak už říkal David, je to preview před prvním jarním kolem a Sparta samozřejmě mohutně posilovala a chtěla by taky mohutně dotahovat, protože ztrácí dvě místa na titul, tak nám potom řekneš... No, ale bodů to není moc. Jak to vidíš, no? No, to je hratelný. Ale jako při vší úctě, přál bych si to moc, jako je to moje vroucný přání, ale myslím, že ještě rok si budeme muset počkat, no. No my ale ono to přijde. Jo, já v to taky věřím. Statisticky teda. Jako to tak jako vychází, no. Jo, ty jsi dělal statistiku, přijít. Jo? Jo. Tak naše první aktualita, která bude, tak naopak Slavie do jisté míry oslabila. A bude se bavit právě o Mousesi Usorovi, který ve Slavii ještě úplně neskončil, ale zatím šel na hostování z obcí do Lince. Za cca plus minus 2 miliony euro. A zeptáme se Davida. Davide, co si o tom myslíš? Myslíš si, že by takhle mladí hráči v tomhle věku, u Sorově 20 let, měli odcházet ze Slavie a je tam náhrada za něj? Ne. Dobře. No to nějak rozvíjíš? No, nějakou statistiku vytáhneš. To je hezký. Dívil jsem se, že k tady tomu přestupu došlo, že se ho Slavie zbavila, myslím si, že za hodně přijatelných podmínek pro rakouský LASK Linz. Nečekal jsem to, podle mě to je kluk, který ještě neukázal, co v sobě má, naznačil to v létě, kdy byl hodně nebezpečný v předkolech konferenční ligy. Vypadal velmi zajímavě, musíme taky brát potaz, že je v Čechách rok, začal v Bčku na Slavii, rok a půl zpátky hrál v Nigérii, někde na poušti, možná bez kopaček, takže jsem jako překvapený, že se ho Slavie zbavila. Křídel má dost, ale že zrovna pustí Usora, to jsem nečekal. Znamená to asi víc prostoru pro Matěje Vráska. Jo, ten odešel do Henku. Ale a hraje? Hned v debitu dal gól. Já myslím, že to je jako i papírák, že bude furt zraněný. Uzdravil se a hned ho tam poslal. Pěkný gól. Zpátky k Usorovi. Nerozumím tomu toho. Moc to jako nechápu, nepobírám. Kdybych se měl rozhodovat, protože slávisti mají hodně hráčů mimo EU, potřebovali to asi nějak zredukovat. A když jsme u té Slavie, mně se tam ještě líbil Dorli. Oskar, no. Ten byl taky dobrý. Výborný. Viděl jsem přátelák ze Servet Ženeva, hrál levýho beka. Matěj Jurásek, myslím, že v rozhovoru řekl, že není tam hráč s lepší technikou než je Oskar. Jeho vedení míče je fakt jako krásný, ladný pohyb, hezký, elegantní. Má to nalepený. No a hlavně je to vnímání ty taktické stránky toho týmu, je vidět, že on prostě chápe, kde dokážou zaútočit, dobře, jako má dobrý balanc, týká jako obrany útoku a myslím si, že jako hodně nevyspytatelný, že to není hráč, na který se dokážeš jako extra připravit, ale on vzhledem tomu, že nedokáže hrát jenom poleně, ale jako velmi dobře se orientuje uprostřed hřiště, tak právě tím, jak invertuje, tak si myslím, že pro toho soupeře je často hodně nepříjemný a zvládá tím pádem hrát jak beka, kdy je opak od Davida Juráska, který spíš piluje tu lineu, tak samozřejmě zvládá velmi dobře hrát i uprostřed. Jo. Ty jsi byl takový Jurásek,
Kdyby jsi hrál Oscara, tak seš prdeli. Já jsem potřeboval mít kolem sebe tu lajnu, protože no, jsi byl plník, no. No, jakmile jsem se dostal doprostřed, tak jsem jako byl lehce zmatený. No, potřeboval bych jako občas Google Maps. Ty jsi měl ohraničený tou čárou prostě. Já jsem si tak jako... Kůň, co je vlevo, to nemusím. Jo. Klapka a tady... Já jsem si ji musel trošku držet. Aby se nestratil. Jo, prostě tak. Ok, co tam máš dál? Další tam máme... No, počkej, ale my jsme se nevyjádřili ještě k tomu, kolik, jako jestli, jak se říká, rozpočet Čapího hnízda stačí na to, jako Slávy, jako na, no kolik dostal? Dva míče, jo. Éček. Hmm. No, je tam, tak to je rozpočet, tak to je Čapí hnízdo. No. Dobře. Ale nemyslím si, že to je teda taky, myslím si, že to je krok zpět. Myslíš, že tam mají nějak... To je super, protože no, Rakouska Liga je ofenzivní, no, bude hrát. Jasně. Já jsem říkal, jako myslím si, že 1+1 v každém zápase, to trochu přeháním, ale bude mu ta Liga být sedět a že na něm Lask ještě vydělá. Myslím si, že brzo uplatní obci. Ale určitě tam mají nějaký procenta z přestupu, ne? Potom. Kluci. Potom, no, ale 15 asi. Jsem taky jak plus minus 15, říká Pody, tak ale stejně, kdyby si měl za něj dostat 2,5 milionu euro, tak je to málo. Uvidíme, za kolik ho prodají, že jo? Luftjarda není v tomhle hloupej, že jo? No teď už je to jako stejně pase, už je to daný. Laskovi koupí za ty 2 miliony plus minus euro, když se jim bude líbit. No a, pak a když ho pošlou dál, tak má Slávy 15%. Tak něco přiteče no. Na indiánský pohřebiště. Promiň, mi takhle říkáme Edenu. Máte takhle... No my to máme jasně daný. Jo, a to se nemění teda s tím, jak se mění občas strana ze stadionu, tak tohle to zůstává, jo? Oni si mění, co chtějí, ať si tam je třeba Pepi Bican za stadion nebo tak, ale my máme indiánský pohřebiště. No jako občas tam ale i pár Spartanů bylo pohřbených v některých zápasech. To je pravda. Ano, byli lepší. A za mých časů, co si ty pamatuješ, no, tak jsme tam vyhráli. No. Ano, ano, ano. A to už je pravěk. Slavné vítězství. Ale jdeme dál. Dalším tématem je Juventus. A pro český fotbal trošku nemilá kaňka, protože ten trest za tu kauzu, kterou nám za chvilku vysvětlí trošku víc David, tak schytal bohužel i Pavel Nedvěd. Bohužel pro český fotbal, protože samozřejmě je to ikona, jak byla hráčská, tak i funkcionářská, protože jako nikdo takhle moc takhle vysoko v hierarchii nějakého klubu, top klubu v Evropě nebyl. Nebyl. A samozřejmě Ale ten jenom scouting v Chelsea. On byl něco jako sportovní ředitel, nějaký trošku jako technický, ale stejně, ale dobře, není to viceprezident, že jo? Že byl viceprezident, si myslím. Ale i ta linka vlastně, která tady byla český fotbal Juventus, že tam jako spousta lidí chodilo na stáže, měli možnost prostě být v tom kontaktu, tak to si myslím, že nás trošku bude bolet, ale je to recidiva Juventusu. Jo. A Davide, tak tam trošku tu kauzu popiš, protože už to tady říkal před tím pořadem a jako řekl to docela dobře. No, to mě samotného zajímá, protože jestli... Já jsem si teda úplně původně myslel, že to je celý vykonstruovaný. A mně se líbí, jak se čistí brýle v klidu toho. To je borec. No, abych vás lépe viděl. Ne. Já jsem si myslel, že to je vykonstruovaný a zjevně není. No. Jak říká Pody, je to recidiva. Už jednou byl přesazený do série B. Ale tam byly nějaký úplatky za zápasy prodaný a tak, jo. Ale no, tohle Itálie, je zase účetnictví, zase není takový průse. No, měli asi Fantočiho na to, který trochu selhal mezi rokama... Pan účetní. Mezi rokama 2018 až 2020. Finanční podvody při přestupech. No, nejvíc asi výměna Pjanič Artur za nechutný peníze. Ani jeden z hráčů neměli takovou hodnotu na trhu, ale optimalizovali. No, Juventus minus 15 bodů už teďko. V tabulce, myslím si, je 22-23 bodů. A to jsou kolikátý? Spadli na nějaký desátý flek třeba. Jo, tak to nejsou, jako, že evropský to nejsou na sestup, ale nebudou hrát Evropu. Evropský poháry mají na dostřel, myslím si, že to ještě zvládnou třeba, ale bude to nějaká evropská liga třeba. No. Liga mistrů to asi nebude. Hmm. A ty Dukáty potom budou chybět. No. Média 8 měsíců stopka ve fotbale. No ale to je nejmín z těch, co tam jsou. Jo, jo, jo. Jo. Takže on byl jako nejvíc hodnej z nich. Nevinej. No. On se prostě jenom svéz, si myslím. Andrea Agnelli, ex-prezident, 8 měsíců, dva roky a nejhůř dopadl sportovní ředitel Tottenhamu aktuálně, Fabio Paratici, 2,5 roku. No. A to si právě, to jsme se bavili, že tohle to vlastně to je bylo... Věc.
to, aby to vyřešilo nějak tu fotbalovou stránku i ten odečet, aby vlastně ta liga od začátku tak nějak věděla, o co jde, aby ty týmy věděli, že prostě, nebo je třeba Juventus, že to nepřijde dvě kola před koncem ten trest a už se na to ve finále na tom hřiště jako nedá extra zareagovat, ale nejspíš to bude mít ještě nějakou dohru. Přesně tak, no, to je jedna strana a druhá budou potom věci, které se stavily za covidu, konkrétně situace, že vedení mělo přijít za hráčema a říct jim, teďko to je jako těžký, nehrajeme, musíme vás platit, tak pojďme se dohodnout, že 4 měsíce, mrkám, vám nezaplatíme. A pak hráči dostali jako jeden měsíční plat a 3 bokem bez papíru. A Juventus tak jako na výplatách ušetřil, píšou 90 milionů euro. No, takže velký průšvih to může mít samozřejmě pro, jak pro klub, tak i pro hráče. Slušná raketa. To byly velký igelitky, takový ty CK, typu, jo. Jo, ty modrý, veď? Ty modrý, aby se tam všechno nadspal, teda, ty. No, to byl Ronaldo možná, tak ten měl největší úplně. Ten měl možná Já bych bral nějakou malinkatou z Lidlu klidně. Dvě igelitky měl Cristiano. Já takový ten pitlík na rohlíky, ten byl asi pro nás, no. No, takže jako Juventus nic moc? To je docela jako průšvih, no. No, no, tak. Prostě stalo se, tečka, jedeme dál, no. No teď tam jako tomu vévodí, myslím, že Neapol, že jo? Ty jsou na švestce. Suverénně. Juventus bude fakt rád, jako když se dostane do těch pohárů, ale já si myslím, že teďka tam před nima, hlavně teda lidma, kteří jsou v těch realizacích a nebo v kancelářích, tak je tam pořád ten velký strašák, protože to samozřejmě jako může mít do hru mnohem vyššího charakteru, vzhledem k tomu, že ta částka je taková, jako říkal David. Jak říkal Tomáš Ujfaluši. Pokud nesouhlasí, tak by to bylo dobrý. No. To jsem taky slyšel, že to vylezlo, že to platil Pavel. Jo. To platil nakonec nervět. Ze svýho. No tak ona jako ta odpověď toho Ujfaluši s tím trošku koresponduje, že jo. Já jsem nic neplatil a ta částka nesouhlasí. Takže jestli to fakt neplatil a ví, kolik se platilo ve skutečnosti, no tak asi jo. No my jsme tady Tomáše měli, já nevím, jak je to dlouho, už pár měsíců zpátky. A trošku jsme si z toho dělali srandu, ale báli jsme se na druhou stranu jako na to úplně jako zeptat, nebo říkali jsme si, jestli samozřejmě já se mu to... nebál, půjde se bál. Jo, tak já jsem no, se tak bál. Jestli mu to nebude vadit, ale teďka jsem viděl u Tomáše, jako, že matrička si na tom docela jako postavil teďka jako marketing. Svoji kampaň. Teda. Takže... Jo, on má trička s těma nápisema. Teďka to rozjel a je vidět, že... Jako... Má tam i telefonní čísla na ty holky. To žádný holky nebyly, to jo. To se nestalo. Cože? To žádný holky nebyly a ta částka nesouhlasí. Počkej, my jsme tady zmínili Pavla Nedvěda, 8 měsíců stopku. Co bude dělat? Nevíš náhodou, co bude dělat? Tak bude se věnovat Darince. Co by dělal? Má teďko koncert tady? Ty znám tady hlavně před tím dílem trošku přiblížil, že vy jste spolu byli na škole, ne? Ano, s Darinkou jsme spolužáci, ale ona byla v níž a teda musím říct, jako, že teda vypadá božsky, že Pavla celkem chápu. Že jako Darinka vypadá na 30. Jako těch 8 měsíců asi nebude muset jako úplně strádat, trápit se. To rozhodně, jako já si myslím, že se nudit nebude. Ne, to je jako pavka byla, toto. Byla a my Darinka máme už tenkrát kočka? No ona byla takový děťátko tenkrát. Ona byla takový děťátko, no. Ona byla taková jako panenka. No, a zkoušel jsi to na ní? Nikdy. Ne. A na koncert jdeš? Nikoliv. Já půjdu radši na fotbal nebo na hokej. No, se to vlastně kříží se zápasem Sparty. No jasný. Jo. No dobře, tak to byl tak jako i trošku oklika od Juve, ale provázaný to tady je docela dost. A podíváme se ještě, než skočíme na Fortuna Ligu, tak taky na Premier League. Protože se tam hráli velmi, velmi důležitý zápasy pro Davida. Proč se směješ? Dopadli šťastně a jsem rád, že si nevzal dneska ten dres na sebe teda a teď ho tady tahá pod stolem. Jo, to je moje know-how. Já jsem se chtěl šáhnout jenom. Jo, jaký dres? Dres Arsenalu, David. Jo. Fakticky lize. David teďka po čtvrtém kole se stal fanouškem Arsenalu. To takhle položené. Jako fakt, jo. No. Tak když tam byl Rosa, tak bych to pochopil. Já jsem kanonýr asi od 6 let. Jo. No jasně. Já jsem teda jako malej nikdy neměl žádný zahraniční klub, no taky, ale já jsem jiná generace. Já jsem se narodil, jak se říká, v minulém století.
Vy teda možná taky, ale vy jste byli jako hodně malý miminka ještě a já už tenkrát jako byl to, jako cajk už jako ze vším všudy. Já už netahal kačery v minulém století, ale když byl Rosa u kanonýrů, tak jsem fandil kanonýrům. Zrovna tak jsem fandil... Máš kus, no? No a zrovna tak jsem fandil Chelsea, když sakra. Tam Peťa chytal, že jo, který taky chytal za Peťa tankista, když chytal za to, za Spartu. No a pak za Chelsea, ne? A pak za Arsenal. No tak jako to bylo, že jsem měl Chelsea, Arsenal, že se mi tam střídalo. Teď jediný, co tam máme, ty zástupce, tak je tam Cuf se Sukem, že jo. Ale ty pocházejí z říše zla, takže to, tam nemám nějaký žádnou zpětnou vazbu. Tam nemáš úplně ten vztah takový. Ne, tam k ním nemám vztah, no. Tam to teda jako řeší hodně, ty dva teda jako. Jestli tam jsou kucí jako navíc, nebo ne? No, nevím. Jako docela to trošku na ně vylezlo, ale myslím si, že my to samozřejmě tady u nás vnímáme tím, že to jsou čeští hráči, no, tak jasný, trošku a víc. No reprezentanti hlavně. Jo, ale myslím si, že tam obecně za tu formu ve Zemu, která byla, tak asi tu kritiku schytával kde kdo, ale oni hráli taky, hráli s Evertonem, West Ham. Já jsem byl ten zápas ve studiu na Kanal Plusu a musím říct, že to, co předváděl Everton, to byl fakt hnus a fakt to byl velmi, velmi, velmi špatný výkon, kdy jako se neočekávalo, že oni mají formu, že to jako bude asi zápas o té taktice, jak budou bránit a tak, ale ten Everton do toho ani nešel s takovým tím. Víš, že aspoň, ten dáš, drive. Aspoň těch 100%. To bylo, aspoň hráči, jako, že naložíš trochu, že to no, bude bolet. Byli odevzdaný. To ten West Ham taky. No, ale nechtěli odstřelit trenéra? To jo, já co nevím. Co se dneska stalo? No, dneska se to právě stalo. Tam to byl trošič souboj, jestli kdyby prohrál West Ham, tak si myslím, že i Moyes by šel. Ten to teda zvládnul a West Ham si myslím, že to jako zvládnul ten zápas docela jako zgrácí. Nebylo to taky nic extra koukatelného, ale prostě bylo vidět, že nebo neřekl bych, že se tím zápasem protrápili. Prostě si došli pro vítězství 2-0 a měli tam jako zajímavé věci a ty hráči zatím fakt šli. Lampard, Suk seděl, že jo? Jo, šel tam potom, pakety, ale seděl, Coufal, ten hrál celý zápas, ale West Ham byl lepší. A Everton, musím říct, že já jsem to tady říkal ve studiu, že si myslím, že Lampard skončí, protože na tady jako nebylo na čem stavět a bylo vidět, že ty hráči jsou jako dost bezradný. Nemyslím si, že ho chtěli jako asi odstřelit. Já obecně na té úrovni přece jenom by to išlo jako za hráčema, ale je pravda, že někteří si myslím, že buď už byli jako hlavou hodně odevzdaný a nebo jim ten zápas třeba neset, jo, ale bylo to fakt špatný. Fakt nebo to bylo že by špatný. To měli volepený? Teďka jako v těch posledních týdnech tam jako takovýhle kauzy byly a myslím si, že na tohle to už si dají hráči. Jde aspoň nějaký čas pozor. No, už aspoň kára bych tam poslal do té sáskový kanceláře, že sám bych tam nešel. Prokouknout to. Hele, dědo, jdi to tam volepit. Ivan Tony, ten si myslím, že toho jako hodně lituje a ten sázel jako opravdu hodně. Myslíš, že to je Ivan, jo? A jen Tony. Ale ještě se vrátíme Arsenal United. Co, Davide? Dobrý, spokojenost. Dobrý zápas. Tři bodíky další. No, ale zápas dobrý obecně. Jako. Já jsem viděl od 55. minuty, já jsem byl na hokej na Spartě. Do 60. A ne, jakým zápasem? Mladou Boleslaví. S Bolkou. No, zdával se hold, bylo to hezký zase. To je skvělá akce. Spartianský hokejový předprogram je luxusní. Fakt, no, to je pecká. Ve středu bude lepší. Jo, bude ještě lepší, bude to gradovat. Tam přijde tank, budou tam střílet minomety do diváků a... No, to je taková, ale jako trička, myslím. Jo, takhle. ne, ne modlí, jako. Ale v dnešní době... No právě. Už... Velet tam bude Petr Pavel. No to doufám, že už bude velet, no. No nebude, ne, to je v pátek. No, nebude, ve středu a v pátek, sobotu, jako se rozhoduje. Nic zpátky v Arsenálu, dobrý. Dobrý, Zinčenko nejlepší levej obránce. Můžu se zeptat, kolik to 1-0? 3-2. Golečky byly. Jo, jsem to vůbec nezaznamenal. 0-1, otočka 2-1, 2-2, Alessandro López, hlava, přehodil. A stihnul všechny kusy, nebo už já to bylo nějak jako 1-1? I na hokej jsem to čekoval, ty góly, takže jsem to jako měl po očku. A pak jsem přišel. 84, myslím, Ketiak z otočky ve vápadě po schrumáži, Decha to chytil, říkám, sakra, tak to bude remíz dneska. To byl dobrý zákrok. To byl dobrý zákrok. A pak to přišlo. No. Bál jsem se offsideu Zinčenka, ne Ketiaha, ale naštěstí ani jeden nebyl. 3-2, asi jako zaslouženě, ne? Mají tam ty váry? Mají, jo, samozřejmě. Dvakrát tam... se vařilo, přeměřovalo. To mi taky řekněte, proč to jako v některých těch pohárech a ligách je a nikde ne? Stojí nějakou kačku, no. Ale zase není to taková raketa.
Jo, v rozpočtu toho klubu, to je opravdu zrekopis. No, ty evropský poháry, to neplatí kluby. Evropský poháry už musí být samozřejmě jako pod zášitou UEFA. Už všechny teda budou mít VAR. No. I konferenční nemá, no. Tyjo, to... ne. No, ale jako musím říct, ten zápas byl skvělej. Nahoru, dolů, Arsenal je jako v laufu, je vidět, že si na tom hřišti hodně rozumí. Mají tam fakt hráči, třeba jak říkal David Zinčenko, který často chodí z toho levýho beka doprostřed a jako je vidět, tam jako přečísluje a hraje jako velmi dobře. Ukrajinec. A hraje jako fakt velmi dobře a myslím si, že to byl dobrý kauf pro Arsenal, že si ho vzali ze City. A samozřejmě Ødegaard taky skvělý, no a Saka, to, co předváděl celý zápas, jak se ho bál, couval, ten by couval normálně až do čtvrtý řady, kdyby ten Saka jako nic neudělal a jenom na něj šel, protože ten z něj měl respekt, ale Saka i tak jako se dokázal prosadit a musím říct, že on a Zinčenko asi nejlepší hráči zápasu, dalo by se říct, ty jsi to viděl 55. Ale... Já jsem teda viděl, hrál se vlastně jenom na obrané polovině Manchester United. Tak už je zatlačený. To byl souvislý tlak, byly tam nějaký čísla jsem ještě viděl, 20 kontaktů s míčem od nějaký 70. minuty ve vápně, United 0, držení míče asi 80% ku 20, to bylo jako nechutný, střely na bránu, nevím, 5-0. To zní jako velká převaha. Jo. Bylo to nějaký časový úsek jenom ve druhém poločase, ale byla to jako obrovská dominance. Gol visel ve vzduchu, ale fakt jako 84 Decheu zákrok, říkám, to nebude dneska. To nebude za 3. A nakonec se vám to povedlo. No dobrý, to byly 3 aktuality a my teďka můžeme se teda vrhnout s klidem na Fortuna ligu, kde nás čeká první jarní kolo a začneme tím, kdo ligu vede, což je Plzeň. Viď? No. Co potřebuješ vědět? No comment. Takhle. Já řeknu jenom telegraficky výsledky teďka v novém roce v přípravě. Tak Plzeň hrála s Petřínem Plzeň takhle na start, aby se rozkoukali po novém roce. Vyhráli 3-1, tak jako oťukávačka jenom. No. 3-1. A Petřín Plzeň hraje jakou soutěž? No, to... Myslím si, že divize to bylo. Jo, divize. No, tak hrajou divizi. No. A jsou to profíci? Ne. To bylo prostě tak, jako aby... Zase, to zní nadějně. Aby se do toho postupně dostali, ale oni jako vždycky hrajou takhle na začátek s těma, jako, když to řeknou, slabšíma soupeřema, no, aby se dostali do té chuti. Trochu. Potom hráli s Heidenheimem 1-1, Ferencváros 0-0 a generálka, tak ta byla s Molde a tam Plzeň zvítězila 2-0, kdy oba dva góly dával Dlouhan Tomáš Chorý. Takže ta hlavou příprava... Dokrát, překvapivě. Takže na to má parametry, vy. Takže ta příprava pro něco těch výsledků týká, tak jako byla relativně úspěšná, protože neprohráli, vstupují do ligy jako zatím první tým a ta sestava jejich je z toho posledního zápasu je překvapivá. Je tam jedno jméno, který si myslím, že je překvapivý, potom tam jsou nějaké jako vynucené změny, ale to nám všechno řekne David. Staněk v bráně, jasně, Holík, Pernica, Kaša, Havel. Kaša je to překvápko, protože Hejda má karty pro první zápas s Hradcem Králové. Bucha Kalvach, to se dalo čekat. Kopic, uzdravený. Moskeda na levém kraji. No a pod Kopcem, pod Chorým, je Květ. Zimní akvizice z Bohemky, hodně produktivní záložník, ale znamená to, že by možná mohlo vystrčit ze základu Vlkanovu, potažmo Sýkoru. A... Já myslím, že si ten Vlk nečekal musí teď odrbat palici. Teda. Nečekal jsem to. No, takhle, zatím to byla generálka, nevíme, jestli to tak jako samozřejmě nastoupí v tom prvním zápase proti Hradci, ale jako překvapení to je. Protože my jsme jako sami říkali, že nevíme úplně, kam trenér Bílek s Květem počítá. Vypadá to, že na tu desítku. Ano, bude blíž vápnu v tom smyslu, že on má dobrý zakončení, dobrou techniku, ta produktivita, kterou on předváděl v té podzimní části, jako byla skvělá v Bohemce a opravdu ty čísla jako si zasloužila přestup. Ale to uplatnění, no, jsem na něj zvědavý. Samozřejmě ta konkurence tam je, tam v takovémhle týmu, který minulý rok byl mistr, teďka je první v tabulce, tak ta konkurence je přirozená, vždycky se musíš prostě s nějakýma svýma konkurentama poprat, ale jsem fakt na něj jako zvědavý. Hlavně i to, jak on bude fungovat v té kombinaci. Romana Květa chtěla taky Sparta. Nevyšlo to, no, tak... Chtěl bys ho? Já si ho jako nějak jako nevybavuju, protože když jsem byl na zápase, já myslím, že hrála Sparta na Bohemce. Na podzim. Je to tak? Podle mě... Nebo doma?
Ale bylo to dlouho. Bylo to, byly to stažený trenky? Nebylo to Serencen? Nebylo to na Spartě na letní? Bylo to Plichta. Bylo to Plichta. To bylo na letní, určitě. Jo. Tam jsme měli takový ten úžasný úsek těch 5 zápasů s těma dráteníkama, kdy to byly samý Plichty, jako 2-2, 1-1, 0-0. Kdo je dráteník? Co to znamená? Co to znamená dráteník? To mimo Prahu. A Bohemka je v Praze zrovna. No a tam se to, no to nevadí, ale. No a tam právě, tam vznikla ta ztráta 10 bodů, no kdybychom je měli, no samozřejmě nehraje se na slovo kdyby, ale no jo, no, když už i Luftjarda řekl, jako, že Sparta minimálně ve 2 až 3 zápasech měla kopat pentle a nekopala, tak to je trošku divný, že jo? Ne, nebudem brečet. A jo, nebrečíme, ale prostě mohlo to být hezký, mohli jsme být tam my, no, že jo? Teď jsem trochu slyšel Alzáka. Mohlo to být hezčí. A ne ty Bílek Boys, co tam jsou teďko. Mohlo to být určitě pro Spartu, no, ne, pro Spartu hezčí, ale mají ještě jako spoustu zápasů na to, aby to zvrátili. Ale tak spoustu zápasů, jo, ale tady jde o to, aby se snažili ty ostatní a obrali obody ty nad náma, že jo? No, pořád to má Sparta ještě ve svých rukách. To mají spíš doma, jednoho i druhýho. Ale ještě na stavbě, ještě potom hraje s nima. Já nevím, jestli jsem vám vyprávěl, chlapci, úžasnou příhodu. Když hrála zrovna Sparta z Plzní. Tam, v Plzni? V Plzni, ano. Ve Štruncácích. Já jsem to řekl radši, než řekneš nějaký dráteníkovský přirovnání. Já ho nestuju. A bylo to úplně úžasný. Já jsem zrovna tam byl, jestli vám něco říká jméno Atalay Erdogan. No jasně, Kobra 11. No jasný, no. A on zrovna Simír v ten den byl jako na tiskové konferenci a autogramy Jádě a tak, a Nova tam pozvala i mě, jakože jsem jeho hlas, tady představitel a tak dále, tak jsme se tam podepisovali, mě málem upadla ruka, vypsal jsem tam 4 propisky, ale to nevadí. A my jsme byli na Spilce. A Spilka je vzdušnou čarou asi 300-400 metrů od těch Štruncáků. A zrovna skončila ta poslední nějaká beseda, tak jsme vylezli ven s manželkou a měli jsme tam přistavený auto a že jedeme domů. Mm-hmm. A já jsem tak jako říkám, no prostě jsem se tak jako zaslech jsem ten dřev na tom stadionu, že to se dolehlo, mm-hmm, že ho tam svítilo, byla tma. A teď se podívám takhle a na ten live sport, říkám, do prdele, to je nesmysl, vole. Přeci Plzeň Sparta 0-1? A teď slyším ten dřev, říkám, to asi vyrovnali. Ne, to byl konec, ty to píplo. Uh-huh. Říkám, ty, my jsme porazili. A ty jsi to neviděl. Já jsem si to hned doma dal jako v outučku jako zpětný zhlídnutí, jo, to já jsem se kochal. David Pavelka, ten, který netrefí ani vrata, odstrolil, dal kus, jo. Ale to nevadí. A tak jako jsme sedli do toho auta a zrovna ty fanoušci Plzně vycházeli z toho stadionu a tak si jako trousili tou potemnělou Plzní. A já jsem takhle seděl vzadu, vedle mě seděla manželka a furt říkala, ty jsi úplně blbej, prostě jako furt, a co je Sparta, ale se zbláznil, ale on tomu nerozumí, prostě, no. Ona nikomu nefandí. Možná jenom mě. A, no a tak jsme tak jako seděli v tom a teď vidím, jak tam takhle táhnou ty smutné postavy tou potemnělou Plzní. Teď jim takhle splihle desily ty šály. Takhle táhly za sebou po zemi ty vlajky. Děti. A, děti tam možná nechali. Ty tam jako seberou takový ty. Víš ty. Nebudu to rozvádět. No čerdi. Pořadatelé. No a tak jsem tak jako, jsem tam jenom tak jako seděl takhle a za tím okýkem, jako jsem si to užíval a říkám, co kdybych je trošku naštval. Stáhnul to okýnko. A ten se nadechoval. Počkej, ty máš švihadla ještě, jo? Co? Máš ještě švihadla, jo? Ne, to je jenom pro názornost. Dobře, stáhnul se bochínko, ale to tě nenapadne, že jo? Když uděláš tohle, aha, tak je to jasný. Jo, jo, jo. No a sjelo bochínko a já... A jsi říkal, dobrý, ale teď my stojíme na červený. Mm-hmm. Teď oni by to krásně stihli a klidně by to auto mohli převrátit. Tak jenom jsem počkal, až trošku se rozjedeme. Pak si jenom tak špitnul, Sparta Praha, ole! Já říkám, ale na to šlápněte! No, bylo to novácký auto aspoň? Co? Bylo to novácký auto aspoň? Bylo to auto toho filmového festivalu. Jo.
kde jsem byl čestným hostem. Aha. No. A Simírovi jsi to řekl, jo? A co? Já jsem se vůbec o tom nebavil. A já ani nevím, komu fandí. To je, vidíš, to mě nenapadlo se ho zeptat. Tak no, ale tak je to Skopčák. Tak... U nás nikomu. Nevíš, odkud je? No tak on je původem Turek, že jo? Hmm. Tak může fandit třeba Fenerbahče, nebo já nevím. Jasně, ale tak Dortmund má takovýhle podle mě fanoušky. Hmm. Jako původem... Já nevím ani, kde to točí, kde Schalke. Mají tu část té dálnice, která vede od nikud nikam, kterou si nechali postavit a tam vlastně všechno točí. A on je to jedno, určitě jako tam bude mít určitě nějakou klubovou příslušnost, určitě to nebude bezprizorní. Takže jsme se tady měli bavit o Plzni a teďka jsme... Skončili u Simíra. Ten úžasný ten zážitek, to byl nejsilnější zážitek, když jsem jel tou Plzní po této akci, která dopadla jako na výbornou a jeli jsme a teď jsem viděl jenom ty smutný fanoušky. My to zažívali 11 let, že jo? 11 let jsme je neporazili. Kort u nich, že jo? On tam vyhrál naposled? Ještě... Já jsem tam vyhrál jako naposled. No, to už je taky bousatý. To je právě, že už musím říct, že to byla statistika, která jako mi dost vadila v tom smyslu, že jsem si vždycky řekl, že už je to takhle dlouho. No, fakt, jako. Jako opravdu byli lepší, prostě hráli výborně, ty tituly si zasloužili, ať v tom bylo cokoliv, ty penalty, že jo, v nastavených časech a podobně, ale prostě tak to dopadlo, tečka. A říkám, já jsem nezažil. Pro mě nejsilnější okamžik byl ten, když jsem seděl v tom autě. Nevěřil jsem vlastně, furt jsem koukal, jestli náhodou to tam někdo třeba nezmění. Třeba VAR, že by to sebral ten gol. A oni nic, jako furt to tam svítilo. Plzeň, Sparta 0-1, gol David Pavelka, 84. minuta, myslím. A tak jsi byl happy. Tyjo, jak dva grepy. Já byl, takhle mi dělalo srdíčko radostí, protože říkám, jako já jsem tohle nezažil strašně dlouho. A to je opravdu jako balzám na duši. Jako Slávii jsme porazili, nebo uhráli s ní Plichtu, nebo tak jako různě. Tam je to takový, jako spíš oni jsou lepší, ale občas se něco podaří. Ale ne takovejhle úsek, 11 let, když to je generace skoro. To bylo dlouho, no. To bylo dlouho. Fakt dlouho. A teď ono se to podaří u nich. Teď třeba nám to vrátěj, třeba nás rozsekají 4-0 na Letný. Kdo ví? To bys brečel, ale... No tak jako nevěřil bych jako, se kvůli tomu, že jo. Ne, už jako zvyklé. Jako, jestli jsi správně pověrčivý, tak by se měl jít za Singrem, protože to klaplo, absolvovat zase něco v Německu třeba, a pak se podívat na Leipzig. Jenomže já v Německu nikoho nezajímám. Na sakra. Když to v Čechách, tady Atalaj byl jako... Kluci, tam bylo takových lidí. Tam se podle mě ještě takových 400-500 lidí vůbec nedostalo na tu autogramy. Já tam to prostě závtli, konec, už se nebude podepisovat, došly mu fotky. Jo. Tam to dojelo, my jsme fakt asi 3 nebo 4 hodiny v kuse se podepisovali. A to děláš furt, že jo. A teď někdo chce věnování, a někdo tam chce nějaký obrázek, a někdo chce srdíčko, to je pro tebe, a někdo se chce vyfotit. Jo, a furt, a on seděl takhle vedle mě, a ještě vedle něho seděla jeho dcera Paulína, hrozně sympatický děvče, mladá holka, která už teda taky hraje v tom seriálu. Oni teda seriál už skončili, ale točí celovečeráky. To je jako vůbec jako, no to je takový fenomén, že prostě tím lidem se to líbí a on na nátlak té veřejnosti prostě točí dál. Ale už se rozhodli pro jiný formát, už to nejsou ty 50-minutový díly, ale už to jsou celovečeráky, 90-minutový hodinou a půl prostě film a taky se toho tam víc stihne. Jo. Jenomže na Nově jsou filutové, koupili všechny ty tři celovečeráky a rozstříhnou je na půl, aby měli 6 dílů. To no. Jsou, panečku, to jsou filutové. Ne, efektivita. No, jo, to jo, no. To tak ne. Co tam máš dál? No dobrý, tak jenom tak to jenom to, co jsem zažil v Plzni, to byl pro mě hezká opravdu silnej emotivní okamžik. Musel to z tebe jít ven. Ale to nemuselo, ale tak jsem vám to řekl jako příhodně, na to nevadí, pohodě, ne, vůbec ne. Vůbec ne. Já znám jiný, když jsem byl teďko, jsem natáčel ten podcast jako v tom... Na Spartě? No, ale přímo v osobním skyboxu Daniela Křetínského. Možná jsi tam podepisal smlouvu. Takže si viděl, jak to tam vypadá. To ještě skyboxy nebyly. No jo, no. To ještě bylo vedle tréninkových hřiště. Ale jo, to spodepisoval na trávě. Na mekáči. Na drajmu. U závody. Big Mac. Musel z dva Big Macy a spolu.
No, jak pro mě to bylo. No, takže... A Tatarku hrál kam. Ještě se bych se... On to opřel, neřekne, se bych se popřel o tu, opřel o tu Plzeň. On se bojí furt ještě. Plzeň Hradec hrajou spolu. A já jsem teď uvědomil, že jsem nepřinesl tabuli. Ale to už je jedno. Nikam nechoď. Už jedno. Tady má být tabule. Jo, jo. Výsledková tabule, na který jsem taky objevíš. Na ní se potom dostaneš. Až budeš jo. typovat. No. Ale... Můžeme se trošku rozebrat ten zápas Plzeň Hradec, první kolo. Jak to vidíte? Jako favorit vyhraje nebo Hradec dokáže opět překvapit a potrápit? Já si myslím, že na 80% to Plzeň udělá. 85, možná 90. To je... Jako přípravu jsme říkali, že měli dobrou. Otroci nevím, jestli se jim jako zadaří. Nejsem si tím jistý. Ty, Davide, je to nevyzpytatelný mančaft, který umí. Umí. No jo, je to, ale, je to ale první jednou, zápas ale po dlouhý zápas době. 50. No, ale no, počkej, to první kolo je zrádný. Je zrádný. Mm. V Plzni bude super tráva. Mm. Tam je fakt dobrá tráva. Což bude nahrávat určitě domácím. Hradec taková jako neznámá. Moc neposilovali, moc neoslabili. Jiný systém, než hraje Plzeň. Jasně. A umí to. Standardky, může tam jako něco přijít, ale nevěřím tomu a myslím si, že jakoby Plzeň to zvládne. Já si myslím, že si v neděli zavoláme, když tak. A já si taky spíš myslím, že samozřejmě vyhraje Plzeň, protože je jako myslím, velký favorit Plzeň, a navíc no. oni nemají nějak extra moc jako zraněných. No, tam jako vykartovaný hejda. No, Sikora, ten ještě není ready. Jemelka po operaci, ale už naskakuje do zápasu. Takže spíš to vypadá jako na favorita, kde bych si měl jako tipnout. 1,38 výhra Plzně, no, domácím prostředí. Co tam máš dál? Potom jdeme na tvoji druhou srdcovou záležitost, která se samozřejmě jako prolíná tvým životem a to je Slavie. To je Slavie. A ty mají koho? Počkej, kam se dostaneme? Teďka si jdeme říct, že hráli právě s Hradcem, první zápas přípravnej, vyhráli 1-0 Slavie. Potom... Usel gol. Jo, a potom hráli dvojzápas se Servet Ženeva, jeden vyhráli 3-0, tam spíš hrála taková backup sestava, ale samozřejmě některý z nich se, z těch kluků se asi objeví v základu a ten druhý zápas Slavie vyhrála 1-0, takže nedostala branku a to byly vlastně jediný tři zápasy, který Slavie v přípravě hrála. Hráli generálku, což je takový jako zvláštní. Kdo chytal oba ty zápasy? Mandias? No jednou Mandavus a jednou Kolář. Jo, takže se střídali. Ondru znám, to je hrozně fajn kluk. A když vlastně my jsme byli spolu tenkrát, pamatuješ, on tam byl s náma. Když jsme byli tam s Matušovičem. To byla taky taká? No. Aha, jo. Jsme tam jo, byli jo, spolu. Jo, tak to, jo, to byl ten díl, jo. Já jo, jsem si říkal, to je báječný, já jsem tady vlastně, mám tady tolik Spartěno, pak tam byl Klíma, reportér, to je sešívka. Ten tam vydával nějaký na pergamenu ještě podepsaný od Rudolfa druhýho. No páně, ty vole, páně, kdy vzniknul čtenářský klub Slavie Praha. To měl tam něco nějakou pergamen. To fakt to vytáhl, nebo oslíků, že to bylo obsaný. Takovou fresku. Vlastní, ty vole, no, hrozný, ty vole. Měl putovní kámo. A ještě tam, byla, ještě tam byla jedna sešívka, ale vím, že tam byl Matuška. No Kolář tam byl. No, no jasně. No a Svěcený, ne, jak on se jmenuje? Petr Svěcený. No. No, Svěcený, to je taky sešívka, že? Ne, Petr asi je neutrální. On je neutrální, on je neutrál? Tak to je dobře. Tak jsme tam byli přesile. To je dobrý. No tak, no, jako Matušoviče, jestli bereš jako Spartana, tak jo. No. Ej, tak já vím, že on je Baník, ale jako hrál za Spartu, tak ho beru jako Spartana. Takže prostě. Byli, já to mám. Byli kdo tou Spartou prošel, tak prostě je pro mě Spartan. Zrovna tak jako ty. Vždycky v srdci. Ano. Vždycky. No. Forever. Jo, jo. No takže Slavie, tady tohoto byla příprava, už jsme říkali Vousorovi, přišel Ogbu, to jsme zmiňovali v minulém díle, myslím si, že to bude hodně zajímavá posila. Samá chvála na něj jde. Přesně tak, a navíc tam... Jakže se jmenuje, promiň? Ogbu. Igoch Ogbu. Igoch Ogbu a říkaj opravdu mu Igor. Zajímavý stoper, si myslím, že bude platný a hlavně asi jako hráč do základu. A oni tam nemají toho Ousova už? Je, a ten bude hrát s ním nejspíš, si myslím. To je asi jako první varianta. Takže... Tak oni mají všechny ostatní zraněný. Uvidíme. Furt, že jo? Tam je Hovornatan, ten je pryč. Hovorka je pryč, no, Kačaraba je asi ready, že jo? Ten to odehrál. Měl nějaký individy program svůj. Jo. Ale jo. Eduardo Santos je ready taky. A ještě Santos, no. Že mají na výběr ze tří. Usor odešel a kdo na hrotu? Co myslíš? Standa Tecel? Jakoby ta Ačková sestava byla s Mikem van Burenem. Já si taky myslím, že Buren je úplně někde jinde. Že, ale pak je tam ještě Jurečka. Jo, vlastně, no. No, je to, tam podle mě se asi jako
Korunou si nehodíš, protože to by bylo 50-50, tady máš tři frajery a vybíráš ze tří. 33%. On to asi trpišák poskládá dobře. Se rozhodne jako aktuální jo, forma, si já myslím. Si myslím no. Pro první kolo a pak se uvidí. První zápas. Bude nechá ráno proběhnout a podívá se na někdo je čerstvý a toho tam foukne. Jen to vykopne. První zápas s Jabloncem. Jablonec, to je furt takový nahoru dolů, spíš dolů než nahoru. A myslím si, že na Slávy přijedou s respektem a Slávy je takovýhle jako občas nějaký bojácný. Ty už za Boleslaví budou prohrávat 2-0. No, jako ta Slávy doma je hlavně extrémně silná, samozřejmě jako každý mu dávali rychty a hlavně ten projev herní, kdy třeba dokázali v 10 smáznout Boleslav, troufnu si říct smáznout ten západ, tam jsme spolu byli, tak Slávy si myslím, že jako naváže na to, že doma je úspěšná a s Jabloncem si poradí. Poradí, no. Je to v kurzu 1,21. Hodně nízký. Slávy obrovský favorit ve Fortuně. To nemá cenu to ani volepit. Když to spojíš s Plzní, no, tak už to něco dá. No, dostaneme se k tomu ještě, k těm typům. Jo. No, Slávy, tam jako asi nejsme schopni tu sestavu tak nějak úplně trefit. Vůbec. Je to celý zahalený v mlze. Takže Slávy opustíme a půjdeme na tvoji Spartičku. I mojí teda. Příprava. Davidovu ne, David je neutrál. No David je vlastně tamhle. Arsenálu. On je muší. Gander. Kanonýrek. Stuttgart 2-0, Sparta vyhrála, Salzburg prohrála 1-2 a generálku s Nürnbergem Sparta zvládla doma na Letný 3-1. To si ty viděl? No tak vlastně mám rovnou řekni, co na to říkáš, na nový posily. Jaký jsou tvoje dojmy? No já jsem spokojený. Rozhodně první půle byla famózní. Překvapil mě ten Finn, ten nehraje vůbec špatně, na to, že je ještě Sáďa zraněný. Pavelka tam taky nebyl, nevím, no, to je jako líbilo se mi to, teda oni teda udělali chyby, že jo, tam nedostoupili to. První gol z rohu. No, to byl Čváňa, no. Druhej dal Haras. Haslím po nahrávce. No ale to byla chyba těch stoperů, prostě úplně neuvěřitelná. Pak zase vyrobili Minelu, tak tam se nedohodli, tam si vytík prý zavazoval tkaničku u půle někde. Tomu spadla kopačka podle mě posouba. No, on si zavazoval tkaničku prostě. Spadla mu bota úplně, takže těžký. No, bez boty nemůže hrát. No. Můžeš, ale ne, to jako není to jako proti pravidlům. Dostaneš kartu. Tak v hokeji, když hraješ se zlomenou hokejku. Jsi obutej. No, takže Sparta to zvládla. Jo. Takže nejvíc říká, že se ti líbil Kairinen. Mně se líbil ten Kairinen, ten Australan taky nebyl špatný. Mabil. No. A ten byl až druhý půlce, ten si myslím, jako, že dopředu na takový zajímavý, ty pomalejší mančafty tam bude dominovat. Ty, co nemají tak propracovanou tu obranu, a, nebo se blbě vychrápou frajeři, nebo večer stráví v nějakém baru, tak druhý den, když nastoupí, tak jako tenhle ten je asi, ten je prožene, no. Ten, jako, ten tam budou mít hlavu v pejru z něj. No, jako trošku by měl přidat Panák, jako trošku jsem jako byl překvapený, protože mě se líbil loni. Byl fakt výborný. A teď tam trošku jako maličko hořel. A ten Serencen, ten byl kvalitní Haraslín, že jo, to znamená právě, ten to tam taky. Haraslín má formu. Haras, ten tam jede. On je v 6 nebo v 7 zápasech po sobě dal branku, minimálně jednu. Je vidět, no. Že má chuť a jako, že mu to lepí. Jo, ale už bych chtěl taky, aby se zpamatoval Kuchtič. Už by měl něco to, no, já vím, je to těžký, ale když ty balony tam nedostává, ale prostě... My si říkáme pořád tak chtěl. Nějak, že Kuchtovi úplně nesvědčí to, že vlastně je tam Čvančara v tom smyslu, že Čváňu to, i když hraje víc jako křídlo, tak se podvědomě cpe do toho prostoru Kuchty, který je takovej na ty věci jako hodně velký solista, že je schopný jako mezi těma dvěma obráncema si sám udělat ten pressing. Potřebuje vlastně se jako na to namotivovat a úplně dobře nekooperuje vepředu takhle, jo, co se týká, že vlastně mu tam jako někdo vadí. Není to jako cílený, ale když prostě jako něčem vynikáš, jsi v tom dobrý a najednou
se musíš chovat trošku jinak, tak prostě ty tvoje silné stránky nevyniknou. Hmm. A je pravda, že Kuchta schytal na sociálních sítích nějakou kritiku, že už lidi obecně by chtěli, aby se rozstřílel, kvůli čemu přišel do Sparty za tak samozřejmě velký peníze a Spartě se to jako bude hodit, když budou mít dalšího střelce. Já jsem slyšel právě, že jako Kuchtič tam měl jít jako druhý Lafata, že jo? Takže... Tak to si všichni samozřejmě jako přáli. Přáli, no, a mysleli, no. A ono to tak není, že? Hmm. Jako není všem dnům konec asi. Hmm. Samozřejmě ten trest, který měl, tak to byla stopka. Rozhodně. Navíc mín zápasů, vzhledem tomu, že Sparta nedokázala postoupit do evropských pohárů, ale myslím si, že samozřejmě i on sám od sebe čeká víc a chtěl by být jako platnější pro ten tým. Tak jsem zvědavý, jak mu to bude klapat. Nicméně na wingbacku byl Wiesner. Myslím si, že hrál dobře, to mi i potvrdí asi David. Jde o to, aby mu to vydrželo. Dobře zavřel zadní tyč. Dobrý pohyb. Jo. Jarda Zelený, lepší forma než na podzim u Wiesnera. Jarda Zelený, pozice, která úplně není jeho. Já si myslím, že ten Zelený může hrát úplně všude. Může. To je takovej borec, mně se líbí. Prostě ať ho postavíš, kam ho postavíš, tak on tam prostě odehraje si to svoje. A víš, kde byl předtím? Co? Víš, kde byl předtím? Vím. Kde hrál? Vůbec mi to neříkej. Myslíš před tím. No a ještě před Jabloncem byl, kde? Já jsem to jako nechtěl nějak popíchnout. No, takže my říkáme, půj tady byl k mocháčku. No a vidíš, takže tam se naučil tohle a teďka je to tvůj oblíbený hráč? Jo, je, no, tak to je vždycky tak, že když stačí, když přelez jako k sešívkám, tak taky se tam z něho mohli posrat. Ale fandil jsi mu, ne, furt? Stančovi, ne? Tak prošel Spartou, co to říkal? Kdo projde Spartou, toho mám no, tady. No, počkej, ale ty jsi nešel do Slavie, víš, to je ten rozdíl, jako. To je ten Hovorka, Stanču, jak se jmenoval ten Lebeda. Nevím. Hráč tmavé pleti. Jak se Kanga, já si na něj nemohl vzpomenout. A to nebyl Slavie. No, počkej, nebyl. Ne. A tam šel, ale on tam měl už nějaký úmysly. Plavšič, že jo, ten tam byl. Jo, Plavšič, ale... ne. Ale on se už byl jako předomluvený. To byla Kachna. Tam to bylo popíchnutí jenom takový, si myslím, na druhý břeh. Aha, myslím, že to mělo úplně extra reální základ. I když Kanga by si to asi tehdy bych řekl jako klidně možná přál, ale to už je jako historie a to samozřejmě spekulace. V Červený zvězdě byl hrát. Zvězda, Srbsko. Tam vlastně teďka půjde v létě Petr Olejnka ze Slávie. No. Ale to je teda taky jako díky, to jako Olejnka, to odejde z té Slávky, to oni teda přijdou taky o dobrýho playera. No, ten se jako zapsal dobře. Petr teda, to je pan player. Po 5 letech odejde, jsem si zapsal jako velmi výrazným písmem. Ano. Ale vraťme se ještě ke Spartě. Objevil se totiž v sestavě i Láďa Kryčí mladší. Ten samozřejmě má nějaký zápasový deficit, takže si myslím, že aby se dostal do té své jako top ideální formy, to ještě nějakou chvilku bude trvat. Ale nevím, jak s Kairinenem tam úplně budou fungovat v nějakých vypjatějších zápasech, protože si myslím, že pokud tam budou ve dvou, tak je to hodně, hodně v oběhání a to zrovna mi přijde, že není úplně jako jejich extra doména. Hmm. Navíc i to, že potom Krejčí se nebude asi... Tak je tam asi... Sáďa, ne? To je sprinter. Když máš v tom systému... Tak budou hrát na 5 záložníků, no. Zatím, tak dále změní, změní systém. Krejčího, Kairinena... Na ty, na lejny... Wiesner Zelený. Na Wiesner Zelený a pak máš Harastín, Kuchta, Čvančara. A jednoho z nich bys jako musel obětovat, aby ho posunul prostřed. Jo. A koho? Sundal bys Kuchtu, teda když teďka to tak jako neklapalo? Teď asi v současné době jo. A je to reální vůbec, aby Sparta sundala Kuchtu? Vepředu. Těžký si myslím rozhodnutí. Těžký. No on nám to Brejen asi naznačí. Uvidíme, já jsem právě, to je vlastně asi pro mě jediná otázka, jak bude vypadat ten střed, protože já si myslím, že nejlíp tam pro mě vypadá Sadílek, když je zdravej. A ten Sadílka mě, bych tam měl vždycky. A hlavně Sadílek dokáže hrát právě, že ze všema. No. Jo, on je takovej, že právě ten tam udělá to, že to obsáhne největší prostor z těch středních záložníků Sparty. Za mě Pavelka je typologicky dost podobný právě Kairinenovi. Protože pro mě jsou tím, jak vidím Kairinena, co jako pohybu týká, tak bych řekl, že jsou spíš jako šestky, než osmičky. Pavelka určitě v tom tří středňákovém systému, on je ta šestka, ten defenzivnější. A u Kairinena to vidím taky, protože mít Krejčího jako šestku si mi přijde škoda, vzhledem tomu, že se pak jako nedostane do vápna soupeře, kde pořád má tu hlavu jako výjimečnou a dokáže zautočit. Ten výskok je úžasný. Takže jsem zvědavý, jak to poskládají.
Pokud budou všichni zdraví teda. Jako mě se Kairinen s Krejčím nelíbili spolu. Nebude to fungovat pro mě. Asi si překážeme. Podle mě to nebude fungovat. Překážeme ne, ale... Jako typologi jsou... Jako spolupracovali. Obsáhnou malý množství hřiště na ten systém, jaký Sparta chce hrát. To 3-4-3 potřebuješ uprostřed zálohy dva běžce. Můj názor. Jo. Nikomu ho necpu, proto říkám Sadílek a k němu někoho. Nevím, jestli vlastně ta dvojka středních záložníků, jestli je pro Krejčího to ideální. Jako pro mě vždycky, když jsou neprostřed jenom dva, tak je to málo. No právě. Protiž na tebe nastoupí někdo, kdo má tři, tak no. Prostě kdyby každý středák ti řekne, že to je blbý. 2-3-1. Že to je těžký. Musíš hodně běhat vlastně a nevyhovíš si, víš, že tam je vždycky o jednoho hráče míň. Jasně, potom máš výhodu někde jinde, ale prostě v těch zápasech potom přijdou momenty, kdy tam seš podčíslení a musí se jako fakt hodně hlídat ten balanc, abys nebyl moc vysoko, aby tě prostě potom nepřekvapili. A já si taky myslím, že ten ty dva jako, že tam jsou jako jiný zajímavější varianty. Klidně s jedním z nich, jo. Ale spolu nevím, no, nevidím to tak úplně jako růžově. Tak se třeba můžou střídat, no. No, uvidíme, jak to Krejča třeba do 60. minuty a pak ten... Kairinen. Lase. Lase a Bose. No, Sparta má v prvním zápase Sigmu Olomouc na Andrově stadionu. Na rozjezd nic moc teda. Já tím bych ti chtěl říct, že jsme jako typovali ty první dva zápasy, že jako nejspíš ty favoriti vyhrajou, protože hrajou doma a teďka je to venkovní zápas. Tak mě i trošku jako zajímá, jak to vidíš, protože v Olomouci to bývávalo vždycky těžký. Olomouc kousala Plzeň, Slávy porazila. Doma. Jak se to jmenuje? Andrew stadion. Moc hezký stadion. Jo. Super já jsem tráva, tam byl taky. Skvělá tráva. Jsem tam hrál. Jediný, co mě tam vadí, já o tom taky reportoval. Že tam je ta jedna tribuna nízká. Jo, ty byty, no. No, to ty a ta druhá je zase úkrutně vysoká. Tomáše Ufalušiho, tam ta. No. A tam ta druhá je... Bricknerova. Ne. Nevím. To postavili, dostavili za koho? To nevím, jak se teď jmenuje. Ale to není asi, asi není. To je jedno, no. No, David si připravil zajímavost, ale jenom tak spolovili. Když Bohran tady byl takový jako honosnej, tak jsem chtěl říct, že to byla tribuna, kterou postavili za UFO. Byli na nějakým zápase, to ještě trénoval repre Karel, Kleký Petra. A my jsme tam seděli právě na té nízké tribuně. A proti nám byly ty velký a pak ta vysoká, ta nebyla krytá, že jako dohodně do výšky, taková jako jak vajíčko to vypadalo. No. Tam jsou byty právě, no. No. Bohdan mluví o té velký. O té velký. Tý proti, my jsme byli právě na té malý, takhle, za kasou. Sorry. A nad váma byly byty. No. Teď tam byli Baníkovci na podzim, ten obrovský tribuna byl vyprodaná, nádherný. Moc hezký stadion, ty Olomouce. No dobrý, a bude to Sparta bodovat na tom moc hezkém stadionu? Vyhraje tam? Kucí, je tam, trénuje, je zase zpátky. Encejlek? Jílek, já nevím, no. Já si to přeju, já si to strašně přeju, ale nevím. Budu mile překvapen. Je favorit, ne úplně velký, 2,1. No, asi tak, no. Já si myslím, že to je jak 60-40. Pro Spartu, jo? Pro Spartu. Takhle, já když jsem tam hrával za Spartu, tak v Olomouci bylo vždycky strašně jako nepříjemný prostředí pro nás, pro hráče, protože tehdy chodil plnej staďák, ty lidi na tebe řvali, lili, co měli v ruce. Říká, to se nedělo jako na jiných stadionech? No, ale v té Olomouci vždycky bylo takový jako extrémnější, ale hlavně nám chodilo tehdy plno. A teďka, když jsem tam třeba byl, protože to bylo nějaký výročí, když my jsme tam tehdy hráli pohár a bylo to právě proti Spartě, tak tam plno nebylo. A to vlastně mrzí hodně Olomoučáků tohle, že oni nejsou schopni ani na takhle velký týmy vyprodat ten stadion, že ty lidi tam prostě nechodějí. Takže v tomhle tomto Sparta bude mít jako do jistý míry lehčí. Jo? Bylo paradoxní, že tehdy, když tam jako na tebe celý zápas řvou, nadávají ti, lijou a Bůh ví co všechno, tak jsou jako nepříjemný. Ale po tom zápase v Olomouci bylo nejvíc lidí před autobusem a chtěli se podepisovat a fotit. Takže to mi přišlo jako trošku pokrytecký takový, tam protože... Tam vlastně vylezeš, je tam ten chodníček a autobus. A tam už to bylo všechno happy, tam už jako všichni byli rádi, ale když jsme byli z té druhé strany, té tribuny na tom hřišti, tak tam to bylo jako tvrdý. Tam to bylo tvrdý, tam se jako nebrali servítky. Ale tohle to... No to je něco jak na Slavii, že jo, tribuna Semen. Sever.
Že jo? Je to tak. Jo, Sever, myslím. No, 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 Tribuna Sever. Sever, no. Tak my jim říkáme Tribuna Semen. Mně to vždycky ujede. Já si myslím, že v komentářích na YouTube budeš mít spoustu fanoušků. Vím, že to je úplně jedno. Ale samozřejmě z toho jako druhýho břehu, než ty jako preferuješ, no, bohužel pro tebe. Jo, proto vy se nepouštíte do těchto těch invektiv. No, ne, to si právě, my se snažíme, vzhledem tomu, že s Davidem samozřejmě fungujeme i v televizi na YouTube a chceme, aby jsme dostávali kouř každý týden, tak se jako tady těm věcem trošku vyhýbáme. Jo. A my, jako, my to ani nepoužíváme jako běžní komunikaci, že jo? Takže, jo, takže tak. Ano. Ale... Vy místo hovno říkáte o nikoliv. A jo. Chápu to správně. Jo, ty opisy jsou jako takový jemnějšího charakteru. Ano, ano. No ale, dobře, Olomouc, Sparta, no tak Davide, jak to vidíš ty teda? Je tam ještě možný, že odejde do té doby Chytil? Asi Plichta. Mm-mm. Takže Chytil zůstane. Bude ready, jo? Chytil zůstane. Otázka, jestli ho vaše Kýlek použije. A nechtěla Sparta Chytila? Olomouc ho chtěla. Olomouc ho chtěla určitě. Jak to, že? Nakonec, on je pardon, Olomouci, ne? Plzeň. Nakonec ne? Si vzali Duro Senmiho a Chytil, jestli pojede do Slávy, tak v létě, no. Tak v létě. Ale dneska vylezlo na e-sportu, že měl podstoupit lékařskou prohlídku. Jsou dvě varianty, buď teďko, že přestoupí, anebo v létě. Všechno naznačuje a směřuje k tomu, že by mohl přestoupit až v létě, takže by ho Hýlek mohl použít. Otázka je, jestli ho bude chtít použít, jak to ten kluk jako bude mít v hlavě. Pamatujeme si tenkrát na Mejdra s Vlkanovou, když byli ve Skyboxu na Slávy, tak potom nenastoupili proti Slávy, protože, jak to tam řekl Míra Koubek, pamatuje si to pody? Že nebyl mentálně připravený, že nebyl něco takového, ale ještě nějak že byl myšlenkama jinde. No. A on to i dokonce sám nějak přiznal tehdy. No. Takže jako otázka, jestli Chytila vůbec použije. Tak to by bylo úplně mimo, ne? To vůbec spolu nesouvisí. Jako. Tak on taky nebyl úplně fresh, měl tam nějakou angínu, že třeba neotrénoval všechno. No já si myslím, ale že jako, pokud bude moc, tak by asi hrát bude a měl by hrát teda samozřejmě. Taky ho spíš čekám v základní sestavě. Jo. No. Olomouc nějak výrazně neoslabila. Přišel Fortelný. To je vlastně pro mě zápas, na který se nejvíc těším. Fortelný přišel na hostování. Na hostování ze Sparty. Takže nemůže hrát. A to... No jako zajímavý zápas. Zajímavý zápas. Myslím si, že můžou padat branky. A že budou padat góly. Fakt skvělý plác. A navíc ještě k tomu Vence Hýlek, že jo? No. Který se bude chtít, ten udělal pro to maximum, že jo? Vytáhnout se. Ligový zápas po dlouhý době. Asi konec ledna, jestli nebude sněžit, snad ne. Snad budou přívětivý podmínky pro fotbal, aby přišli i diváci. A jako fakt asi jako souhlasím s tebou, že to je zápas, na který se nejvíc těším z prvního kola. A jak to bude, tyjo, může být asi všechno. No nic. Snad to bude bodovat. Já si taky myslím, bude že tam bodovat může, a ale tam může, zajedne, tam může klidně i rupnout, jako. Já si myslím, že může klidně i rupnout. To si nemyslím. Nějaký to bude nějaký 1-1, 2-2, nějaký blbej faul, teď tam písknou něco, nebo nepovedený center to tam zapluje. Takhle já si jako bohužel myslím, že pokud by se něco takového stalo, tak by jako zase zavládla taková jako relativní panika, že zase všechno jako tak pro Spartu si myslím docela jako růžový teďka v té přípravě, už to bývávalo jako častěji. To je právě. A takováhle facka hned na začátek by samozřejmě jako nepomohla. To je, říkáš to růžový, to už jsme zažili tolikrát. Právě. Jako... Vůbec jako hrozně moc hráčů i trenéru to omílá, že vstup do soutěže je strašně důležitý. Jak to máš ty? Jak jsi to měl? Ne, vole, jak jsem chtěl asi prohrát. Ne, to je jako jasný, ale když se první zápas... Ne, počkej, ale já to myslím takhle, když se první zápas nepovedl, prohrál si, tak jako vzal jsi na sebe deku a bylo to jako fakt tak špatný po psychické stránce. Tak taky záleží, v jaký jsi byl pozici v té tabulce, že jo? To si myslím, že když jsi hrál o titul, tak ti to samozřejmě ta ztráta mrzela, když jsi hrál o padáka, no, taky mrzela, no. Tak jsi jako do těch ponořil hloub ještě. Myslíš ale, do těch jo, do depresí, toho, těch opisů. Ale jako když jsi byl někde uprostřed tabulky, no tak jsi z toho jako velkou hlavu nedělal, tak věděl jsi, že těch zápasů je před tebou spousta a vlastně ten tlak tam takovej neměl, jo? Protože přece jenom hrát dole a nebo hrát o ten titul, tam prostě každý tyhle ty body jsou jako důležitý, navíc o tu záchranu, prostě ta psychická stránka, když se chceš právě nastartovat těm lepším zítřkům, tak tam ti to fakt jako nepomůže. Jo? Takže každý chce vyhrát. Jo? Může se ptát, Davide, kolik chybí kol dokonce? 19. No. I s nadstavbou jsem to bral. Takže nějaký 57 bodů
ve hře? 30, 20, 50. Tak to je dost. To je teda. Kurva dost teda. Teda pardon, to je sakra dost. já budu jako, mě to vždycky ujede. Jo, dobrý, nevypípnem. Jdeme další zápas. Pikantní. Zlín Baník. No. Pikantní proč? Pikantní, protože Pavel Vrba se vrací do svého předchozího angažmá. Teda vrací, bude hrát proti týmu ze svého předchozího angažmá, tedy s Baníkem. Tam to samozřejmě nedopadlo podle představ. Trošku překvapivě se objevil ve Zlíně, teda aspoň pro mě. Nečekal jsem, že takhle rychle vezme další štaci. Navíc ve Zlíně, který úplně jako neoplývá skvělýma výkonama. A za mě to působí, že se prostě nechtěl doma nudit. Tak vzal to, co bylo. Jako, myslím si, že to tak nějak jako bude, že prostě nechtěl úplně vypadnout z toho kolotoče, nebo že chtěl tu svoji reputaci jako rychle zase vrátit zpátky. Nastartovat, ano. Ale Zlín hrál s Libercem, Malta Cup, to byl Malta Cup, a tam dostal trojku, 3-0, a nevypadala ta hra asi úplně dobře. V podstatě Zlín tak nějak jako pokračoval v tom, jak vypadal na podzim ve Fortuna Lize, a bude tam ještě hodně práce, ale vidíš tam, jako, jde to ještě, aby to jako bylo o dost lepší, nebo spíš budou sázet na takovou tu jako pragmatičnost a fakt jako půjdou jenom za bodama a nic moc se tam jako budovat nebude. Jestli se nepletu, tak zkoušel Zlín na Maltě rozestavení se třema stoperama, to úplně neklaplo. To Pavel Vrba hodně rychle smetl ze stolu a v generálce s Libercem hráli 4-4-2 na dvě věže. Libora Kozáka, bývalýho Spartana. Je tam? V srdci. Navždy v srdci. Jo, trošku, je tam. Jo. Je tam. Dobře. A vedle něj byl... Všechny věže. Spartanský Balaj. Jsou v mém srdci. Balaj, další vysoký útočník. Kincel, Lokvenc, Koller. OK, vedle něj byl Balaj i Jeřábek hrál na stoperu. Všechny posily. Zakomponoval Pavel Vrba do základní sestavy. No... Jako čekám, že musí jít po bodech. A tak čekali jsme křídla, že přijdou taky, ne? No to jako jsme čekali. Krajní hráči. To jsme jako čekali. Vzhledem tomu, že Pavel Vrba si na tom vždycky zakládal, že ty křídla měl silný individuality, který dokázal jeden nejednoho, dokázal dělat body, ať už Ačka nebo góly, tak tady vlastně nikdo takový nepřišel. Zlín se, jak si říkal, vrátil k tomu, že bude hrát na vysoký tekadlo, na ně to nejspíš bude, si myslím, lítat. Žádná velká rozehrávka tam nejspíš nebude. Takhle to jako čekám já, že budu hrát spíš jako hodně jednodušší fotbal a třeba udělat nějaký body a pak se snažit hrát třeba konstruktivně, ale nemyslím si, že v prvním kole proti Baníku, že by to byla tiki-taka odzádu, pod sem kam jdeš, hodně složitá výstavba, to si nemyslím úplně. No. Bodane, Zlín Baník, jak to vidíš? Já myslím, že Baník vyhraje. I bez Almášiho? Jo, jsou favoriti, bych řekl, no, ale ve Zlíně to není vždycky jednoduchý. 2,34 výhra Baníku ve Zlíně. Skoro podobně jak Sparta. Skoro, no. Taky jako věřím víc Baníku. Přijde mi, že tam je takový jako lepší vzduch z toho klubu. Četl jsem rozhovor s Luďkem Mikloškem ve Sportu a měl jsem z něj jako sakra dobrý pocit, že ten chlap ví, co dělá, že se tam něco nastartovalo. I z Pavla Hapala jako mám takový fajn pocit, jde z něj něco prostě pozitivního. To, co Baníku třeba předtím nebylo, tak Pavel Hapal to tam jako přinesl, je tam takový jako svěží vzduch. Luděk Mikloško říkal, že prostě na začátku, když se stal sportovním ředitelem, tak viděl na hráčích depresi, deku, nebavilo je to, byli naštvaný. Teď naopak všichni na tréninku makají, zlepšila se tam tréninková morálka. Kluky dostali asi do nějaký fazony, dorazil stoper, který ho chtěli, moc velký změny tam nebyly, udrželi Sržena Plavšiče. Myslím si, že Baník jako se odpíchne od toho, kde končili na podzim. Dobrý fotbal, lepší fotbal, běhavější fotbal a čekám velkou změnu a posun Baníku tabulce. Jen taková perlička, máme se Sržanem stejnýho barbera. Jo. Jako opravdu. Fakt jo. A ještě je tam chodí Minčev. No takhle, no ale tak ty se třeba s Plavšičem úplně nebavíš, ne? Co? S ním se asi už úplně nebavíš, ne? Je, tak my se nepotkáváme, ne, že? Ne. Ale vím, že tam chodí. Jo, teda teď už ne, jak je v té Ostravě, ale když byl tady, to je byl na Spartě v Slávii, tak jsme chodili
všichni k Mikimu, no. Miki, jo. Barber. David, nepotřebuje chodit k Barberovi, mě se to čeká, za chvíli, že už taky nebudu muset. Dám ti na něj číslo, jestli chceš. A nebo máš svýho? Já mám svýho, ale během covidu jsem se naučil sám. Fakt, jo? Jsi dobrý. Mám dva strojky. Já mám taky strojky. A nahoře to dělám sám jakoby dlouho, no. To chápu, no. To pojedeš nad lampou, ne? Easy a šetřím, no. No. Ne, čistě ekonomický hledisko. No. Na Harryho, to sám doma. No ale takhle, já ještě navážu tady teda Zlín Baník, já si myslím, že souhlasím s tím, že Baník si myslím, že jako půjde v průběhu té sezóny nahoru a že prostě navážu na to, jak vypadal ten podzim, ale na to první kolo tomu úplně nevěřím. Klidně bych typoval 0-0, nebo že to rozhodne jeden gól. Nemyslím si, že by měla být nějaká velká přestřelka, protože ať Zlín bude hrát doma, tak si pořád myslím, že budou hrát spíš defenzivněji, protože z toho Baníku jako jde trošku strach. Maximálně dva góly v zápase 2,15. To není moc. To je dobrý podle mě, tyjo. 2,15 na dva góly. Já bych to tak jako viděl, ale čekal bych to víc, první teda. Kolo může být různý. Další, Davide? Co? Zápas. Bohemka Teplice? Bohemka oslabila, Květ odešel, Hronek odešel, když se vezmeme z té produktivity, kdo je táhnul. Matoušek, Čermák. Přišel Matoušek z Plzně, Čermák. Teplice moc mě neměli, udrželi Jenga, což je klíčový. Ale mně se hrozně líbí, jak to tam dělá Jarošík v těch Teplicích. No, vypadá zajímavě. Jako, ten to dělá dobře. To je podle mě budoucí trenér Sparty. Já bych řekl, že se tam taky jako nejspíš za jednou chvíli podívá. Nevím, jestli za chvíli, ale co vidím, jako jak dokáže s tím kádrem pracovat, tak ta kvalita je různorodá, tak tam vidím už věci, kde ty kluci jako zvládají něco jako opakovat pravidelnějc. Ne vždy se všechno povede, ale taky tam vidím jako jedleho rukopis a myslím si, že to bude jako zajímavý trenér. Bohemka Teplice teda, jednička, remíza, dvojka? Já myslím, že jednička. Bohemka to zvládne. OK. Slovácko Budějovice? Jednička. 1,46. Co myslíš ty? Když to teda naházím na tiket, ještě teďko pojedeme jenom tebe. Plzeň Hradec. Už jsme to naťukli. Jednička, no. 1,38. Olomouc Sparta. To spartianský srdíčko úplně propisuje. Ne, tady je pořád. Jako já řeknu dvojku, že jo. Jedna. Na schutí jsi to řekl, to bylo dobrý. Neváhal si vůbec, bylo to rázný. No, abyste se nevoloupali. Boleslav Brno? Bolka, no to Brno hraje datla a Bolka je takový ten střed, to by mohla být jednička. Co je datel? Děkuji, prdlejs. Boleslav, jednička, 1,75? No, dobře. Slávy Jablonec? No jasný. Jak neváhal? Takže? Jednička. Liberec Pardubice? Liberci hodně hráčů odešlo. No právě, já bych se nebál tam dát kříž. Že by bylo takhle překvápko, protože Liberec je relativně velký favorit. No, ale 67. Odešlo hodně hráčů. Já nic neříkám. Čím to měli doplnit, že jo? Přišel Olatunji? A Ghali. Vysoký útočník. Ghali se uzdravil. No, remíza? Já myslím, že kříž. 4:1. No, vidíš to. Se hodí, jako je pravda, že tam máme jednoho favorita, který... Protože tam jako ty Pardubice můžou vystrčit růžky a ten Liberec podle mě ještě nebude tak sehraný. Dobře. Jako logiku to dává, jako, ale uvidíme, jak to bude hřešit. Jak to bude potom tam na tom pažitu probíhat, že jo? Zlín Baník. Buď to kříša nebo dvojka. Dobře, a když si vybereš jeden typ? Tak dvojka. 2,34. Celkový kurz Bohdanových 8 zápasů 143,4. Já se ten tvůj tiket tady print screenu. Já si to teď zapsal. Abych věděl. A co to teď jako pro mě znamená? Co to znamená pro tebe? Pojď vysvětli to. Tu tabuli, kterou jsem zapomněl přinést, tam jsou ty ostatní hosté, kteří právě taky typovali takhle každý kolo. A v té tabulce to ti pak pošleme. Podle toho, kolik zápasů trefíš, tak ten vítězný tip se vlastně vynásobí ty kurzy mezi sebou a vznikne ten výsledný kurz, kde jsi byl úspěšný, a ten potom dáme na tu tabuli. Podzimní král byl Kuba Kvášovský. Je tam jako velký rozpětí, teda od kurzu 3 nebo cca tak nějak.
David Kalivoda. Až právě Kuba Kvášovský má tuším 169. On trefil... Ne, bez on, jednoho zápasu všechno. On ne? Trefil 7 to je dobrý. Zápasů. Tenistka Kristýna Plíšková na mateřské současné době. Přítelkyně Davida Hanska. Hmm. Ten je tady, že jo? Dobře. Tak zatím. Ta vypadala velmi dobře. Po sobotě 4 zápasy trefila, že jo? Pak to šlo trochu do kytek, ale měla taky luxusní čísla. No, takže uvidíme, kde budeš. Na naší Top Gearovský tabule. To tě samozřejmě budeme informovat a já ji příště přinesu. Top Gear jsem dělal několikrát, ale já tam dělal takový ty hosty? Hosty, no tak tam byly takový ty třeba kolikrát, který já nebuju, třeba Will Smith tam byl, nebo Will Smith, kdo chce, jo. Nebo tam byl Jack Black jako host. Z těch, co mluvím, nevím. A řekni mi, s kým ty se jako nejvíc takhle jako stotožníš, nebo stotožnil se, kdo ti byl jako ty postavy většinou z těch lidí, který si daboval, tak jako nejsympatičtější, že jsi jako říkal, jo, my jsme jako dobrý duo. Byl tam to někdo takovej? Nemůžu říct, já mám jako oblíbený herce a pak mám takový herce, který jako dělám, protože je dělám. Jo? Aha. Tak třeba z těch oblíbených, to je Denzel Washington, ten mě teda medí hodně, protože to je herec. Ten fakt hraje. Equalizer. Nemusíme povídat. Jsem viděl hodněkrát. To já se jsem řežeš, jo? Jenom si pustil ty hodinky bez slova. Ten frajer hraje jenom pohledem. No, pak mám rád Jacka Blacka, takový komik. Zabavnej týpek. Jo. To bylo v tom Jumanji, teďko jsme dělali jedničku, dvojku a tam je naprosto úžasný. No a pak mám takový ty, který jako dělám, no, tak třeba Wesley Snipes jako bezvadný, ale on to moc nenamluví. To je, vzpomeňte si na Blade, že jo? Zložit rychle o tobě aspoň, že jo? Stůjte. Tiše. Tamhle. Jdeme. Za mnou. Jsou zadarmo prachy? K zemi. To takovýhle holý věty. Za 20 minut hotovo. To je tenhle a pak byl ještě ten Chuck Norris, že jo? Ten taky jako toho moc nenamluvil. Tak byl kop s otočkou, to dělal jak? Co? Kop s otočkou. Jako za... No. No, tak... Teď vem si, že film má hodinu 30. Přišel Petr Pospíchal a hlavní roli měl namluvenou za 15 minut. No tak to je nádherný, že jo? Jo, no, to je dobrý. Takže to, no a pak mám takový ty, který jako fakt, jako, že jako, že když jsou, tak jsou, no, to je třeba Slaďoš Owen Wilson, že jo? Blondiáček, no, takový modrovokej. To jsem sežral v jediném filmu a to bylo, jak se jmenuje, Marley a já, myslím, aha, tam pejskou, jo, s tím pejskem, no. Chlapi, teda tam jsem teda brečel, jako. To byl jediný film, kde jsem moc blajznul, ale všechny tyhle ty Nesvadbovy a nevím, co všechno natočil. To je takový jako odpočinkový komedie, no, vesměs, no. Kde on hraje. A máš radši jako náročnější žánry, nebo právě komedie? No tak já mám rád historický a válečný. To já, když jsem režíroval, tak jsem dělal třeba Gladiátora režii. Nebo Alexandra Velikýho. A tyhle ty. Troja? Nepřítel před branami, nebo... Troju? Ne, tam, tu jsem nerežíroval, tu jsem jenom, tam jsem tom daboval něco, už ani nevím co, to už je hrozně dávno. A pak jsem ještě chtěl říct, že vlastně můj nejtěžší daber, teda dubbingový výkon, tak to byl Jim Carrey. V době, kdy opravdu jako jezdil pecky, jako od masky huba, přes jo, a... zvířecího detektiva, po Cable Guye. A... Tyjo, detektiv to taky, je... to bylo asi slušný, no. Jako musel se hodněkrát opravovat? Asi jo, ne? Je to těžký jako prase. No ale hlavně on měl, že on už teďko netočí, že jo? Už jenom maluje. Má vyděláno, no. Tak ty, no. Uměl, no. Jako Kuba, jo? Ne, ty. Já? No. Já nemám vyděláno, já jsem chudej. Já žiju v Čechách, ty vole. Ale my tě vidíme prostě v reklamách, jako v televizi, nebo slyšíme v rádiu. To je hudba v minulosti, všechno. Ne, a právě Jim Carrey, on spoustu těch věcí, on dělal třeba, a bylo to bez zvuku, jo? Ale já jsem v té české verzi, ten zvuk tam dělal, třeba takový, ještě,
Jo, tak jsem to tam jako dodával, tyhle aha. ty. V duchu tý postavy. Jo. Aha. No. Takže Šiškebab, že jo, šakalí léta, spojuje nás Hlen, že jo, zvířecí detektiv a podobně. Jako Ace Ventura, na tom jsem vyrost. No. Hledá se sněhová lůčka. A já jsem to daboval asi pro 5 nebo 6 různých společností. Hmm. To znamená, po každý 6krát jsem to daboval a vždycky pro někoho jinýho. To bylo napřed na VHSky, to si nepamatujete. Pamatujete. Tak DVDčka, pak byl třeba Česká televize, pak byl Kabel Plus, pak to bylo třeba pro Primu, jo, a takhle pro každýho, že každý chtěl mít svůj dubbing. A říkal to je zvláštní, ale ne? A říkal jsi jako, tyvo, jak sorry, no, Primo, to stalo za hovno? Ne. Nebo to vždycky ne, bylo? Ne. Bylo to vždycky stejný? Vždycky jsem se to snažil udělat úplně jako, drobný odchylky tam byly, ale fakt to byly drobnosti, jako. Já se jako vůbec neumím teda jako představit, jako, jak dokážeš vlastně i třeba po nějaký době, ne? To bylo, já nevím, horizont roku třeba, já nebo nevím, dvou třeba let? Třeba během 3-5 let, jako se to dabovalo. No, jako trefit to stejně, ty jo. Úplně v klidu. Posloucháš, máš sluchátka, tam máš originál a děláš, když to slyšíš, tak to děláš podle něj. Hele, já namluvám občas teďka nějaký věci, co děláme v autučku a věř mi, že to u mě nefunguje takhle, že mám sluchátka a všechno jako je tak, jak bych si představoval. Ty to nemáš angličana totiž. To nemáš angličtinu. Ty tam nemáš ten vodič. Toho vodiče. Já si myslím, jako, že je problém jako jinde. Tak si zadebuješ magazín nějakej, tak to poznáš. Podle mě je problém jinde, ale OK, jste jako milý, no. Teďko vlastně my jsme začali s tebou vůbec, jak to jakoby probíhá. Nějaký oblíbenci, ne tolik oblíbený postavy, ale mě zajímá ten postup, když přijde film Novej herec, dejme tomu, jak probíhá ten postup, že si vyberou zrovna tebe na tu roli pro něj. Nebo to je vždycky záležitost režiséra. Režiséra. Prvotně, jestli do toho chce kecat, majitel, ten, který si ten film koupí, tak se může svatosvatě rozhodnout, že to já chci na to třeba Petra Rychlýho, nebo Ondru Vetchýho, nebo Lukáše Vaculíka. Chci tam mít prostě nějakou opravdu personu, nějakou hvězdu. A když je mu to jedno, tak režisér prostě si to obsadí podle svýho sebe. Nejlepšího vědomí a svědomí. Ale že třeba říkáš Jim Carrey, daboval si jeho X filmů. No. Přijde Jim Carrey na trh. Teďko bavíme se jako 30 let zpátky, dejme tomu. Dostaneš to ty poprvý a potom ty režiséři a vůbec majitelé toho filmu řeknou Jim Carrey je Bohdan Tuma. Zavolejte no, tak Tumu. Když prostě mají pocit, že to dělám dobrý? Dobře, no tak mě osloví. Jo. A nebo tam chtějí mít hvězdu, což se stalo třeba u filmu s Jimem Carreym. To byla já, mé druhé já, Irena, nebo tak nějak, no, se to jmenovalo, tak tam mluvil Martin Dejdar. Ale protože to šlo do kina, tak si mysleli, že když bude na plakátě titulek Jim Carrey hlasem Martina Dejdara, tak přijde víc lidí. To je prostě otázka marketingu. Jo, totiž nevěděl jsem a neznám ten princip toho, že Jim Carrey se nerovná teda Bohdan Tuma. Ne. Dělal jsem ho v 80, v 90% filmu, ale ve 100% ne. Zrovna tak Denzel Washington, ne. Wesley Snipes, ne. Žádnýho Blacka, Jacka Blacka taky ne. I Blacka Jacka. I Blacka Jacka. Zase ten s těma kartama potom. Ano, Jack Blacka. A Full House ne. No, jako, mě to samozřejmě, když se někoho zvykneš, tak potom, když v jednom filmu je někdo jiný, tak to mi jako hodně vadí. Je když je to seriál, tak si po pár dílek zvykneš. Jo? Ne, prostě... Já si nezvykl na novýho Chandlera třeba v Přátelích. No. Doufám, že to nedělal ty. Ne, to, jako, to jsem si jako u seriálu si pak jako jsem si zvyknul, ale u těch filmů mi to jako vadí. No. Je to záležitost režiséra. To je jeho svatosvatý právo. Říct si, chci tohle a tohle. A pak... Jako je vidět, že s tím jako úplně nesouzníš, teda, že ty změny by se asi úplně dělat neměly, pokud nejsou vysloveně ale nutný. Jako já s tím nemůžu. No, jako když třeba, já nevím, ten český dabér, třeba, nedej Bůh, umře, tak jako jasně, hledá se něco jiného, třeba v Simpsonech, že jo. No, tak OK, no. Tak prostě se vybere, chvíli lidi prskají, ale zvyknou si. No hele, já teď zeptám se i, třeba mě oprav, ale máš nějakou teďka třeba nějakou přezdívku i takhle, kromě Buddyho, tak spíš i ohledně těch jako postav, nebo někoho třeba... No, říkají mi Alzák. Jo, to jsem se právě tak jako nějak k tomu dostal. Já vím, no, dobráku. Říkaj, jo. Ale lidi to asi potom... A už jsme říkali tobě na Spartě, ne, špajdám, to,
To je možný, no. Já jsem ty nohy měl trošku k sobě, no. Ne, to si dělám legraci. Ne. To jsem, já to neříkal a nikdo to neříkal. Nevím o nikom, kdo by to říkal. No takhle dorostu neříkám, no, tak že, dorostu to, že to byla moje přezdívka, ale já jsem to jako sám vnímal, že ty nohy prostě by šly jako ty špičky víc k sobě, fakt, než by měly. To říkali, no, to, jo. No a pak se mi to srovnalo. Tak je to dobrý. Po letech práce. Už to není poznat. Ale... Jako to je něco, co já to slyším každý den. Moje děti samozřejmě měly Alzáka vždycky hrozně oblíbenýho. Hmm. Takže když jsme se i spolu potom potkali třeba v Tikitaka, tak jsem jim to říkal, že jsem jako byl někde s Alzákem, že znám hlas Alzáka. Oni samozřejmě ještě úplně to tolik jako nechápou. Tam mladší třeba, jako co, jestli jako Alzák je to fakt ten ta postavička nebo ne. Hmm. Ale je to vlastně něco, co se jako vrylo všem lidem tady u nás jako do paměti ten hlas. Půlka národa ho nenávidí a druhá půlka národa ho miluje. No, to je dobře, ale ne? Jo? Protože všichni o něm mluví vlastně. Všichni o něm mluví a je to prostě reklama, ať pozitivní, jo, nebo negativní. Je to prostě reklama, jo, je to Alza. Jo. Ale hlavně, a 90-80% lidí si tam jde něco koupit. Tečka. Protože znaj. No. Vědi. A jak dlouho už to... Už já nevím, asi 25 let, možná díl. To je už ty číslo, věď. Já jsem se právě o tom s Bohdanem bavil. A když mi to číslo řekl, jak je to dlouho, v 90. tak jsem tomu sám nemá nevěřil. Vyjela pan Aleš Zavoral, začal s firmou Alza. Ty krásu. A teď to je jeho složený jméno. Ne, ale myslím, já jsem myslel, ale tebe. Aleš Zavoral. No to, no to bylo tak 2 roky potom, jo, asi, co, no, s tou firmou, jo, vyjel, no, tak si říkal, že já bych potřeboval něco tamhle, no, to. No. Byl konkurs, nebo ne konkurs, já tam byl sám. Takže jsem vyhrál. Druhý. Ano. Druhý byl vrátný. No, já jsem nabídnul prostě... Alzáka, a bylo to. Napadlo to tebe? Jo. Ne. Na první dobrou, jo? Ne. S tím jsem přišel? Zkoušel jsem pár různých poloh, jako, ale... Vyhrál tohle. No, ale tak... Když jsi ten fan Sparty, tak jestli můžeš hlasem Alzáka dát jako Spartě nějaké věnování do té jako závěrečné nebo do té druhé fáze sezóny s nějakým třeba přáním nebo tak, predikcí klidně, jestli bys mohl něco takhle tady vyšetřit. Tak kluci rudý, zletný, tak ať se vám daří. Ale to je fakt dobrý, no. To je fakt dobrý, ale samozřejmě my to uslyšíme ještě, jak pojedeme domů, tak to uslyšíme ještě z rádia, že jo, taky. No, několikrát. To, a pak v televizi, jo, ještě, taky, no. A pak ještě doma v televizi, no. Ještě vlastně, když přijde nějaká nabídka, no, máš nějaký scénář? Dostaneš papír? To se dovím všecko ve studiu. Až přijdu, ve studiu, až ve studiu. Takhle si sednu a když se řekne 15-28, jsi Jack. Podlistuju 15-28. Takže se na to ani nemůžeš pořádně připravit? Nepotřebuje, profík. Nepotřebuju to. Nepotřebuješ vůbec? Ne. Sedneš, Jack Black, vím, jaký má hlas. To už jako, to už vím dopředu třeba. No to jo, to jo. Pane Tuma, mohl byste to, je tam Jack Black, OK, jdu. Jo, teď jsem dělal vlastně Jima Carreyho, teď jsi mi toto. Sonic. Aha, Sonic. Sonika. No. Sonic. Tam byl. Tam byl ten, jak on se jmenoval, ten zlej doktor. No, jako holky na to koukají, já nevím. To je taková ta, takový ten kočkopes modrej, ten Sonic. A ten, a on je tam, tam mám výbornou hlášku, kterou teďko hodně užívám na fotbale. Zhyňte, hnidy! A to říkal Jim Carrey tam Sonicovi. By se mohli používat. Ano, zhyňte, hnidy! No, my jsme teďka, já jsem byl teďka na takovém turnaji, kde musím říct, že jsem jako v nějaký podobné fáze frustrace se taky dostal, že by se něco takového klidně tam jako mi hodilo. Na spoluhráče nebo protihráče? No spíš na ty protihráče, oni byli lepší, teda mi nás přehrávali, že jako bylo to takové, že jsem si tam jako potřeboval jako trošku ulevit, ale respektoval jsem sílu soupeře, byli jsme horší. No. Já bych totiž čekal, že asi ti jako přijdou nějaký noty, podíváš se. To bych nedělal nic jinýho, teď já za den jsem ve 3, 4, 5, 6 studiích. Proto jsem rád, že to vysvětlíš. Až jdu domů večer. Už nechci být dober. Až do půlnoci prostě budu sedět u toho. Jo? A chystat si figury. Ne, prostě už vím, ale teďka se hodně dělají pokryváky. To znamená, tam jdeš za svůj hlas a neřešíš ani synchron. Mm-hmm. Plus minus, aby si začal, plus minus, aby si skončil, protože pod tím jede ten originál. A to jsou různý ty reality show přes stavění baráků, výměny manželek, australský Love Islandy a prostě toho je mrak. Mm-hmm. A to je všechno na těch streamech, na těch soukromých Disney. Disney Plus, Amazon, HBO, Amazon. A další. Showtime, Apple TV. A
no a tak dále. To je jako strašně moc, jo? Jo, nestěžujem si. A je to lepší, než to bylo? Horší, je jí hodně té práce. Je jí hodně. A ta práce taky tím trpí, protože není tak kvalitně připravená, jako když se dělalo musíte to pro sekat prostě jak ČT Prima Nova. Tečka. Jo. Teď už prostě se dělá pro víc těch subjektů, je to náročnější, i protože oni chtějí, třeba některé tyhle ty streamovací televize chtějí kinokvalitu. To je kino, to je plátno, je myšleno, jo, a to je prostě ten dubbing, tam už se jako hodně... Já jsem schopný třeba udělat, já nevím, pokryváku 300 replik za hodinu, klasického dubbingu 150 až 200, a pak máš kinodubbing a tam máš průměr 30-40 replik na hodinu. To no a když to vezmu zkoušet. Právě z toho pohledu jako hlasu, dochází tam jako baterky? Teda po jaký době třeba? Kolik toho zvládneš jako na dubu? Pauzy. Jo? Třeba po hodině si prostě odskočíš, dáš si, koukej se děti, tak... A třeba tak 5-6 hodin jako dubuješ? Je... No můžeš, no. Jo, to dáš. Můžeš, jako, no ne, no tak... Ne kuse, ale taky tam jsou pauzy, ale jako... No, tak jako může být 5-6 hodin v dubbingu klidně. Jako na jednom místě. Mm-hmm. Ono, když se to veme, tak já to za den mám třeba, jo, těch 5-6 hodin, 7 i 8 třeba, jo. Mm-hmm. Ale přejíždím z jednoho studia do druhého, z jednoho konce Prahy na druhý. Aha. Davide, sledoval jsi Beverly Hills? Samozřejmě. A víš, kdo byl Bohdan? No, schválně. Já doufám, že Steve. Ne, to byl Pavel Vondra, můj kamarád. Nevím. Brandon. Brandon Walsh. No. Já byl rád Steve. No jasný, Steve byl klasik. Ne, jako já jsem měl tohle to nejvíc, když jsem třeba někde s Bohdanem byl a vlastně on třeba mluvil a já jsem se na něj nedíval zrovna, tak první, co mi naskočilo prostě v hlavě, že vedle mě jako je Brandon a ten hlas... Tehdy, teď už tolik ne, ale tehdy jsem si jako první asocioval vlastně ten hlas jako s Brandonem Walshem teda, no. To bylo před 30 lety, no. Jako, já už se musím, jako dostávám do té fáze, kdy vzpomínat, co je dál než 10-15 let, už mi jako není úplně jako pochutí, protože už vidím, že jako už je tam jako fakt doba, jo. No, už tě to nalítává. Koliká ty jedeš gumy? 35. Tak čtvrtý, no. Je nějaký hlas v Čechách, který se ti jako hodně líbí? Pochválíš nějakého kolegu? Kde je podle tebe best of? Já. Za tebou. To bych samozřejmě řekl. Ale já nevím, jako mám spoustu vynikajících kolegů, teďka třeba mezi mladejma, Olda Heilich, Míša Holán, to jsou opravdu top dabéři. V té mý, dalo by se říci kategorii, nevím, to je Zdenek Mádal, to je Martin Stránský, Martin Zahálka, tyhle ty dabéři, Tomáš Uřička, to jsou kluci, s kterýma prostě, s kterýma se kolikrát i tahám o různý role, aha, že jo? Aha. Třeba se Zdenkem Mahrelem o Ovna Vilsna, nebo s Martinem Zahálkou, o co jsme se to tahali? On dělá toho Dwayne Johnsona. Mhm. A já ho dělal v seriálu a v jednom filmu a jinak ho dělal furt on, jo? To je tak, že tam, nebo koho jsem ještě jmenoval? Juřička. S Juřičkou, to se táháme o Vila Smise, že jo? Já dělal ne, legendu. Dělal, a skoro okolností Tomáš Juřička dělal Muži v černém. Jedna, já dvě a on tři. Aha. A největší lahoda je kluci, jak se to jmenoval, Mizerové? Bad Boys. Jedna, dva, tři, Martin Lorenz. Lorenz a Smith, čtyřka už je. No, tak... V jedničce jsem nedaboval, ve dvojce jsem dělal Vila Smise, ve trojce jsem nedaboval a ve čtyřce jsem dělal Martina Lorence při sambu. Každý to režíroval jiný režisér a každý měl na to jiný pohled. Svýho koně. Tečka, no, prostě tak to bylo. To bych se ani nevšiml, to mi úplně jako netrkne teda, no. No a schválně si jedej takhle za sebou ty čtyři kousky a jenom si pust třeba prvních 10 minut. Jo, tak jako to, ale je to jako fakt mě to jako nikdy teda nenapadlo, ale to jsem to měl na koukání. Každý to režíroval, jak ono to šlo jako postupně a nebyly to tak výrazný figury, jako třeba ten Jim Carrey, ten byl opravdu výrazný úplně nejvíc, tak nikoho ani nenapadlo se podívat třeba
kdo ho mluvil v tom předchozím díle, nebo tak, jo. Hele, a je pro, lehčí vlastně pro dabéra dabovat animák anebo hraný film? Animák je těžší. Těžší, jo. Hmm. Tak tam jdeš vždycky v tom filmu, tam jdeš plus minus za sebe. No. Jako výrazově, hlasově a tak. A v tom animáku musíš trošku maličko přizpůsobit ten hlas. Jako infantilnější teda, jo, trošku. No, jo, no. A je, je to těžší, protože oni, Američani, mají tu výhodu, že oni to namluvějí napřed a pak přijdou všechny ty, ty jak animátoři, namalují to podle toho, jak oni to namluvili. Když to nám už to přijde celý namluvený a my se do toho musíme trefovat. Jo, takhle. No, v Americe se to napřed namluví a pak se to nakreslí. No? Tak, to je, tak to je pro mě jako game changer, teda no, to teda, tý profese. Teda. No, ty bláho. To je. A tady to přijde už od nich namluvený, hotový a Češi udělejte nám český daboš. Aha. No? Tak to je zajímavý. Je to tak? To je pěkný teda. Takhle to mám s Alzou. Já ji namluvím a oni to pak podle mě nakreslej. Když tak to je pro mě úplně, to jsem to vždycky měl úplně jinak teda. No, no. Já si sednu a mluvím a mluvím. Co doma? Rodina, když Alzáka, jak my to vnímají? My to neřešíme doma vůbec. My se nebavíme o práci ale vůbec. Ale oni to hlavně jako vlastně s tebou ani nemusí stotožnit, protože takhle doma nemluvíš, takže... Ne, no, samozřejmě, že ne. Hmm. Ne, prostě já přijdu domů a jenom co bylo v práci, jo, OK, tante mě nasral, tante mě okrát a dobrý, a bavme se o tom, kam pojedeme na dovolenou. No fotbale. Pus mi Spartu. Ani o fotbale si nebavím. Jo, pozor, s mladší dcerou, jo. Starší byla taky Spartianka, ale žije se Slávistou, tak ta už maličko tak jako, neříkám, že konvertovala, ale je tak jako na půli cesty, jo. Takže já jí furt kupuju spartianský kulichy, spartianský trička k Vánocům a tak se snažím jí furt formovat, ale už to moc nejde, protože sešívka je prostě s ní doma a ona musí prostě nějakým způsobem tam jako v tom kličkovat. Ale ta menší, ta 16-letá Denisa, to je Spartianka tělem i duší. Doufám, že to tak zůstane, protože už měla taky jako náběh, že by začala chodit ze Slávistou. Já říkám, holky, vy mi to snad děláte na schvál. Normálně fakt, jako vy jste se rozhodli tatínka srát. No, takže kousal, když ti představila starší kluka. Ale on je v pohodě. Jasně. On je v pohodě. Aha. Já to řeknu na rovinu, já jsem díky němu viděl vlastně v tom, na indiánském pohřebišti, všechny manšafty přes Barcelonu, Sevillu, Milán, protože on tam aktivně pracoval. Aha. Takže mě tam jako dostal na ten stadion. Aha. Takže já jsem viděl ty, tam jsem tenkrát viděl, když oni slavně postoupili do Ligy mistrů, tak jsem stál v tom sektoru vozíčkářů. Poprvé tam frajeři, tam mají takhle v rohu, tam jsou ty. Jsme studia, no ne? A tam já nevím, kdo to byl Van Buren, nebo kdo tam dal ten čtvrtý gol v tom prodloužení, oni vyhráli 4-3. To byla Sevilla, ne? No Sevilla. Myslím, že se Sevillou to bylo žlutá ponorka, nebo jako oni. To je Villarreal, to je něco jiného. Ty si podle mě říkal Ligu mistrů, tak jsem říkal kluž. Ale oni měli teda taky žlutý dresy. Ona to není důležitý. Kluci, jenom vám řeknu tu pointu. Já jsem tam takhle stál za ním, aby se neměl místo. Se stál mezi těma vozíčkářema a tak. Oni dali toho góla. Vozíčkáři. To je, jak když přišel Ježíš, ten uzdravil celý ten sektor. Ty vstali z těch vozíčků a začali tancovat. To je prostě říkám, fotbal. To je fotbal, no. Emoce. Prostě oni opravdu byli schopní v tu chvíli, zapomněli na nějaký svoje neduhy, problémy a tam byla tak spontánní radost. Radost. No, takže jo. Tak. No. I tohle fotbal přináší. Jo, no, jako já jsem byl opravdu skutečně kluci, kteří fakt jako tam byli a tleskali a prostě byli na těch vozících, tak prostě postavili se a stáli. Jako samozřejmě se opírali o tu, o ten betonový ochoz tam, že jo, nebo tu zábradlí, ale tak. No, chce se mi dělat jako fotku z Argentině, podle mě taky. No. Ježíš osvítil vozíčkáře. No. Je to možný, no. No, jako těch osvícení tady v tom týdnu bylo hodně. No a díky němu hodně, jsem no. vlastně tyhle ty zápasy viděl. Teda tyhle ty soupeře. Já jsem se tam šel fakt podívat na fotbal. Na soupeře. Já jsem nikomu nefandil. Já jsem tam nebyl takový ten, abych tam řval a tak. Já jsem tam stál, někde jsem se upích a koukal jsem se na fotbal na vlastní oči. Já viděl Lionela, jo, já
já viděl... Lukaka, Martinez. Tyhle ty všechny, přesně tak. Marco Reus. Jako úžasný zážitek, jo. To bohužel na Spartě to neviděl. Poslední, co bylo, tak byl Real, že jo, to ještě bylo za Jardy Hřebíka. No tak to můžeme takhle i ukončit, že tam se tě věříš té cestě, kterou Sparta jde. Jsi jako optimista, fanoušek, že víš, že ty lepší časy přijdou. Každý rok věřím. Takhle ti to řeknu. Každý rok věřím a až to přijde, tak to budeš vědět i já. To tomu věř. Tomu věř. Každý rok věřím, každý rok si to přeju a když se to podaří, super, když se to nepodaří, jedeme dál. Další rok, další rok, další rok. No pak se tady zase potkáme. Doufejme. Hele Bohdane, díky moc, že jsi přišel, jsi přijal na naše pozvání. Bylo já to děkuju fajn. Za pozvání, bylo mi s váma fakt dobře. Doufám, že jsme to moc nepřetáhli. 2 hodiny? Ne. Nebo jedlo, to ne. Jedeme? Mám tady 1:34, dejme tomu, no. Jenom? Jenom. Tak to zase nebylo tak dlouhý. Mluvili jsme rychle, teda hlavně já, takže jsme toho stihli hodně. Ale bylo ti rozumět a jo. To je velká devíza. Na to si dávám pozor. To je, kdybys potřeboval nějaký hodiny potom jako třeba mluvy, nebo tak ti doporučím famozní pedagogy. Ne, kdyby si chtěl. No takhle, já jsem protože si teďka... Třeba Tomáš Zetek, ten to třeba taky jako využíval. Upřímně, já jsem si teďka už nějaký kontakt sehnal, protože vím, že tam je prostor k posunu. Takže věřím, že... Až ty, to nemáš bude... ty to nemáš doma gratis? Až tady... Jana, mi to... Jana vidí ty moje chyby, ale neumí mi je odstranit. Jako, že tě na ně neupozorní, aby ses na to dával pozor? No, ale já to tam neslyším. Jo, takhle. Ona mi, když já čtu ten text, tak ona řekne, tady jsi udělal tohle a já to tam neslyším. Když to opakuju, tak neslyším tu chybu. Můžu ještě jenom drobnost. Když bylo 15 a byl jsem první rok na konzervatoři, tak jsme měli jevištní řeč. A paní profesorka Hana Makovičková, já jsem k ní šel jako do třídy, protože to byly takové individuální hodiny, zaklepal, otevřel dveře a říkám, bien, vypadněte! Normálně mě vyhodila. Normálně mě vyhodila. Ten zavřel, ten zastal takhle jako 15, že jo, jak péro z gauče jsem čuměl. A kolem šla paní profesorka Vlková a říkala, Bohdane, co je? Já říkám, no, paní čelka mě vyhodila z jeviční řeči. Tak ona tam vlezla, za chvíli říká, Bohdane, zkuste to ještě jednou a dejte si pozor trošku na tu výslovnost. Dobrý den, paní profesorko. Tůmo, pojďte dál. Prostě to je jako, a ty opravdu cukr a bič, jako jo. A já jsem se to jen jako naučil pracovat s bránicí, masku rozeznít, že jo, tóny hlubší, vyšší a tak dále. Fakt jako paní profesorka Makovičková vlastně dala základ celý mý kariéře, celému mýmu, jako by se říká, živobytí. Zašlo to teda zaklepáním. Hana Makovičková. Brian. On to nastartovala. Vypadni, já už to pamatuju jako dneska, to takhle stála, přištěla, hodila za mě, vypadni, to mě vyhodila. A já jsem nestačil fakt ani zavřít. Podle mě tam letěla i nějaká knížka za mnou, když jsem zavřel ty vrata. Já bych šla domů zlomený jak šíp. Já bych asi dostal asi podobnej CRS. Zachránil mě asi paní profesorka Vlková, která šla kolem a která skoro okolností tu jevištní řeč učila taky. A do dneška ji učí na konzervatoři. Jak je to vždycky o těch detailech? Jo. Jak ve sportu. No. Maličkosti rozhodujou. Buď tam seš ve stejnou... Kdyby nešla paní profesorka Vlková, tak seš tam jak spráskanej pes. Do dneška. Do dneška. A my jsme bez Alzáka. Ano. Kyselý a smutný. Tak jo? Teď čekám, jestli řekneš nějakou odhlášku, jak dávám ti šanci zvyniknout. Sledujte Arsenal. Jeho zápasy baví. A Fortuna Ligu. Je tady. Po... Tyjo. Půlce listopadu se hrál naposled, takže po 7 týdnů, víc, 9 týdnů. Bylo to delší, ale samozřejmě to bylo vyplněné mistrovstvím světa, takže jsme si jako spravili chuť v nějakých zápasech. Já už se hodně těším. O tom jsme ani nepokyceli o tom mistrovství světa. To už jsme to celkem probrali. Ale se mnou ne, no to nevadí. Já jestli se můžu rozloučit, tak já řeknu jenom Spartě zdáre. Já řeknu, a fotbalu sledujte Arsenál. To se krásně rýmuje. Spartě zdar, sledujte Arsenal a ty? A já řeknu, to byla tečka za dnešním dílem, děkujeme, že nás sledujete, že jste nás sledovali, odebíráte, věřím, že jste se bavili a vidíme se zase za týden. Ahoj. Mějte se krásně. Naschle.